krásný dobrý večer. Moje jméno je Lukáš Venclík a vítám vás na národním finále Creative Business Cupu 2020. Přišli jste se podívat na národní kolo světové soutěže pro kreativní firmy, pro kreativní startupy. To národní kolo už po třetí pořádá Czech Invest, agentura Ministerstva průmyslu a obchodu pro podporu podnikání a investic. Dneska se nám představí 9 startupů a ten nejlepší, kterého vybere porota, se podívá příští rok na světové finále do Kodaně, když pán Bůh a covid dá. Vy, co jste tady jako publikum, kteří nemáte jinou funkci, ale i vy, kdo jste tady jako porota nebo startup, tak potřebujeme se trošku rozhýbat, tak abyste byli připraveni reagovat a dávat zpětnou vazbu řečníkovi. Takže si zkusíme několik jednoduchých potlesků, kterými můžete vyjádřit svoje emoce. Pojďme začít sarkastickým potleskem, to znamená startup, který prezentuje, působí nesympaticky, arrogantně, o 5 minut přetáhnul daný 3-minutový časový úsek a teď, když skončil, tak můžete velmi pomalu zatleskat. Pojďme si to zkusit. Super, to jde fantasticky. Pojďme si zkusit druhý potlesk, je takový podpůrný, to znamená startup, který tady prezentuje, je zjevně nervózní, třese se řečníkovi nebo řečnici hlas, ale jinak jsou to milí a sympatiční lidé a vy si přejete, aby se jim to celé povedlo, takže zkusme takový podpůrný potlesk. Výborně, výborně, chválím ty, kteří ty ruce, když tleskali takhle, podporovali, to mě těší. Pojďme se teďka zkusit nadšený potlesk, to znamená startup, který se tady představil, tak byl milý, vtipný, bavilo vás to, ten business pitch vám dává smysl, myslíte si, že to je skutečně nadějná věc, tak takový nadšený potlesk. Děkuji, jste skvělé publikum. A na závěr bych samozřejmě chtěl slyšet euforický potlesk. To znamená, že tady ty 3 minuty toho piče a 3 minuty otázek vám změnily život. Vy jste se smáli, vy jste plakali, teď vás to úplně spláchlo a víte, že odsud odejdete a budete vlastně úplně jiní a mnohem lepší, než jste byli předtím, jestli jste ten business pitch poslechli. Tak takový potlesk bych teď chtěl slyšet. Díky, jste skvělí a samozřejmě tenhle potlesk fixujte, protože teď se tady na pódiu otočí několik důležitých lidí, kteří vám všichni řeknou něco milého k tomu prostoru, ve kterém jsme, a nebo k akci, kterou dnes pořádáme. Takže já teď pozvu na pódium za Industru, což je prostor, ve kterém se nacházíme, pana Pavla Stratila. Tak. Děkuji. Dobrý večer, vítám vás tady všechny v kreativním centru Industra. Je skvělý, že jste nakonec dorazili i přes všechny covidy a další problémy, které dneska všechny startupy určitě taky mají. Industra funguje vlastně svou galerií, kavárnou, makerspacem, event spacem, divadelním prostorem jako místo, kde se potkávají lidi, kteří by se jinak nepotkali. Já doufám, že tak zafunguje dneska i pro vás, hlavně pro naše startupy, a že vlastně vytvoří podmínky pro to, aby mohli vlastně uspět líp, než když jim. Vyhraje sice asi jenom jeden, nebo dva, nebo tři, ne všichni, ale doufám, že všichni ostatní, kteří se dneska zúčastní, uspějí v globální konkurenci a budou opravdu dobří. Děkuju. Děkuji, Pavle. Nad dnešní akcí převzala záštitu primátorka statutárního města Brna, paní doktorka Markéta Vaňková. Já ji teď pozvu na pódium a společně s ní zvu ředitelku divize startupů Czech Invest Markétu Přenosilovou. Krásný podvečer, dámy a pánové, milí soutěžící. Já jsem skutečně velmi potěšena, že tady ten finálový večer se koná právě v Brně a chtěla bych vás samozřejmě jménem města Brna v našem krásném městě přivítat. To, proč jsem ráda, že finále se koná právě tady, je jednoduché.
Město Brno se pyšní tím, že dává důraz na vědu, výzkum, inovace, kreativní průmysl, a proto si myslím, že to vše, co tady bude dnešní večer představeno, byť samozřejmě nejste z Brna či Jihomoravského kraje všichni, tak může rozvinout celou naši Českou republiku, a samozřejmě doufám a přeji vám všem, abyste se svými projekty uspěli i v zahraničí, ale my tady v Brně budeme pyšní na to, že máme právě kolem sebe lidi, kteří jsou inovativní, kreativní a kteří do jisté míry mění svět. Takže já vám za to děkuji, přeji vám všem hrozně moc úspěchů, ať už budete dnes vítězi nebo ne, protože pro mě jste vítězi všichni. Přeji vám hodně odolnosti na vaší cestě v podnikání, protože někdy to skutečně není jednoduché. Nevzdávejte se, podnikání je těžké obecně, natož v dnešní době, kdy bojujeme s pandemií. Nestrácejte naději a já si myslím, že dospějete v závěru k tomu, že to vaše rozhodnutí bylo správné a že to, že jste šli nějakou novou inovativní cestou, bylo to správné rozhodnutí. Držím vám všem pěsti a přeji vám krásný kreativní večer tady v Brně v Industře. Tak my moc děkujeme za záštitu. Za organizátory, za Check-in West bych vás také dnes chtěla přivítat. Celkem kolegyně, když vlastně připravovali Creative Business Cup, tak viděli nějakých 30 prezentací. Vy dnes uvidíte tu top 9. Co se týká kreativních průmyslů a proč je vlastně podporujeme, tak to je velice jednoduché, protože kreativita je nevyčerpatelný zdroj, na rozdíl od všech ostatních zdrojů, které tady zde máme. A z toho důvodu i my podporujeme startupy z oblasti kreativních průmyslů, ale i dalších. Snažíme se vlastně podporovat firmy mezi sebou, mezi klienty, mezi partnery, a i proto vlastně pořádáme tu dnešní akci. Tak aby jsme spojili startupy, partnery z řad korporací, partnery z řad veřejné správy, partnery z dalších oblastí, a vlastně abych jim i tímto chtěla moc poděkovat. Všechny partnery i můžete vidět zde, takže nejenom město Brno, ale i třeba různé finanční instituce, nebo Impact Hub, Startup World Cup and Summit, ČSOB, Jihomoravské inovační centrum, a tyhle všichni se spojili, protože věří, že kreativní průmysly mají budoucnost, a proto i dnes jsme velmi hrdým pořadatelem právě Creative Business Cupu. Celkem podle statistik Ministerstva průmyslu a obchodu tvoří 6,5% hrubé přidané hodnoty právě kreativní průmysly a neustále stoupají. Podle dalších statistik vlastně do několika desítek let nebo možná i jednotek, tak by v rámci průmyslu 4.0 mělo zmizet až polovina těch takzvaných tradičních pracovních míst. Což ale neznamená, že by ten kapitál, který v těch lidech je, neměl být využitý, ale právě by se i tímto měl směřovat do těch kreativních průmyslů, do toho vytvářet něco zajímavého, něco, co lidi bude bavit, něco, co bude užitečné, a proto i my kreativní průmysly podporujeme. Já bych i tímto chtěla moc poděkovat celému týmu, protože v této nelehké době, kdy se finálový večer z března posouval kvůli covidovým opatřením vlastně nyní na září, takže i za jejich trpělivost, jmenovitě Markétě, Káje, Vítkovi, ale i dalším kolegům z marketingového oddělení. Takže prosím potlesk. A doufám, že si dnešní večer užijete, a nyní už předáme pódium tedy těm, kteří si to nejvíce zaslouží, a to jsou právě startupy, které zde budou dnes prezentovat, takže tímto jim přeji hodně úspěchu a doufám, že zaujmete zde sedící porotu. Takže pěkný večer. Děkujeme. Mikrofon se dezinfikuje, není v tom nic osobního. Děkuji. A ačkoliv jste měli slíbeno, že na pódium už přijdu ti, kteří si to zaslouží, tak jsem tady ještě na chvíli já. A
vy jste tak už nakousal naše partnery, tak já, aby to bylo čisté, tak to dokončím a přistoje všechny. Generálním partnerem dnešního večera je firma Microsoft. Prosím vás, vy, kdybyste byli dobré publikum, tak byste měli tendenci tleskat po každé té firmě, ale šetřete si to a zatleskáme si nakonec jedním velkým aplauzem. Tak hlavními partnery je Československá obchodní banka a Jihomoravské inovační centrum. Mediálně partnery jsou Rockland 24 a CzechStartups.org. A partnery jsou Industra, Impact Hub, Startup World Cup and Summit, Busyman, Haforty, Vienna Business Agency Ventures, Fundlift, Nation One, Eventy, Slevomat, Kreativní Brno.cz a Záštitu nad akcí přebralo statutární město Brno. Teď. Díky, díky. Pokud jste si všimli Eventy, tak jste si všimli správně. Je to aplikace, která vám umožní se seznámit tady, pokud by vám offline kontakt přišel příliš intenzivní, tak si můžete povídat přes aplikaci. Můžete potom, až uvidíte startupy, tak můžete hlasovat jako publikum a vítěz vašeho diváckého hlasování získá čestné uznání, plaketku a nabíječku, myslím, jsou to velmi hodnotné ceny. Takže když se teďka namíříte svůj mobilní telefon na projekci a vyfotíte si ten QR kód, tak by vás to mělo hned pinknout do eventu dnešního večera do Creative Business Cupu. Přímo v Eventy. Já jsem si to stáhnul a funguje mi to, takže by vám to možná mohlo fungovat taky. Tak, díky, díky. Pokud už jste to udělali předem, anebo to nechcete dělat, tak teďka máte chvilku času přemýšlet o tom, jaký byl náš život, než jsme měli mobilní telefony. Bylo to prýma, že? Tak. Ještě potřebujete vědět, kdo sedí v porotě a já vám přesně teď tu pětici představím. Markétu Přenosilovou z Czech Investu už jste viděli? Kromě ní vám představuji Luci Kaniokovou z Jihomoravského inovačního centra. Tomáše Koláčného, náměstka primátorky města Brna. Filipa Řehoříka z firmy Microsoft. A pana Jaroslava Trojana z fondu Nation One. Takže to jsou ty lidé, kteří rozhodnou o dnešním vítězi. Přátelé, možná vás zajímalo, jak přesně bude ten dnešní večer probíhat. Náš formát je 2x3. To znamená, že tady startup dostane přesně 3 minuty na prezentaci. Ten čas budeme stopovat, tamhle náš kolega v první řadě už má pro vás připravenou časomíru. V případě, že přetáhnete 3-minutový časový limit, tak já začnu tiše zpívat do mikrofonu Time After Time on Cyndi Lauper a budu zpívat stále hlasitěji a vy to prostě v jednu chvíli vzdáte. A potom následuje čas, kdy se může ptát naše porota. Je vás 5 a máme čas zhruba na 2 otázky, čili se může stát, že se nikdo z vás nezeptá, že nebudete mít prostor se zeptat. Proto prosím, komunikujte spolu, případně to prostě se nestane, že byste položili tu otázku, i to se může stát. Doufám, že jste s tím smířeni. Díky. Takže potom, co se odprezentuje a co bude čas na otázky, tak vidíme každý další startup. No a takhle nám ten večer proběhne až do finále. Potom, co budeme hodnotit výsledky poroty, tak vás čeká panelová diskuze a ta bude na téma, jak kreativně podnikat a jak správně sehnat investora. Takže ani tu půl hodinu se nebudete nudit, naopak vás čeká velmi inspirativní panelová diskuze. Já vám teďka přečtu všech 9 startupů, abyste viděli, na koho se můžete těšit. A rovnou vám říkám, že jich mělo být 10, ale společnost Fragreeny se nám omluvila, bohužel. Dnes uvidíte Cash Reader, Citizen, Deep Time, FaceUp, Fluidum T, Forsage, Microfield, Offform 3D a PetShare. Potlesk. Tak ještě než se to opustíme, tak mám 2 věci k představení. Za prvé, tamhle, když se podíváte za vás, tak je deska a na ní jsou obrázky. Obrázky nakreslili děti ze základní školy Lipovec k příležitosti akce Creative Business Cup. Takže se můžete podívat, jak si představují kreativní podnikání děti ze základní školy Lipovec. A poslední něco, co se nedá přehlídnout, jsou bezpečnostní opatření. A vám moc děkujeme za to, že všichni máte roušky. Ještě připomeneme, že je k dispozici gel na ruce a prosím vás, abyste dodržovali bezpečné rozestupy. Díky za to. Tak. A teď už přichází první prezentující startup a já zvu na jeviště Tomáše Jelínka z firmy Cash Reader. Tomáš, je to vaše?
A pojďme. Dobrý večer. Napadlo vás někdy, jak nevědomí lidé používají peníze? Jak jsou vlastně schopni rozpoznat jednu hodnotu bankovky od druhé? Nejčastěji to dělají na základě délky bankovky. Mají takovou plastovou šablonku a kolem této plastové šablonky obmotají tu bankovku a pak si nahmatají značku, která je tam v Braillově písmu a podle toho poznají, jestli mají v ruce stovku, dvoustovku a tak dále. Asi si umíte představit, že je to docela zdlouhavý proces, takový nepraktický a zároveň třeba, když cestují, tak si musí sehnat takovou vlastně šablonku do každé té země. V některých zemích je dokonce problém, že ty bankovky jsou stejně dlouhé, takže ani šablonku nemohou použít. Tam mají různé hardwareové pomůcky, různé hračky, které musí tahat sebou. A my jsme si říkali, že je to tak nepraktické, že jsme přišli s naší mobilní aplikací Cash Reader. Naše aplikace umožňuje nevidomým používat mobilní telefon, který velice často mají u sebe. Je to pro ně v podstatě základní pomůcka, na kterou jsou maximálně zvyklí. A stačí pouze namířit na bankovku a hned slyší její hodnotu, případně i měnu. Myslíme i na lidi, kteří nejsou pouze nevidomí, ale jsou zároveň i hluší. A těmto lidem dokážeme hodnotu i zavibrovat. Takže si to můžete představit, že stovka je jedna vibrace, dvoustovka dvě vibrace a tak dále. V této chvíli jsme schopni rozpoznávat téměř všechny měny světa. Už jich máme více než 90 a stále přidáváme další. Naše technologie je založena na umělé inteligenci a naším cílem bylo, aby bylo možné rozpoznávat bankovky i z velmi malé části té bankovky, za jakéhokoliv osvětlení, protože my vůbec nemůžeme vědět, jakým způsobem ten nevidomý člověk dá tu bankovku do záběru kamery. Takže chceme, aby jim to vždy spolehlivě fungovalo. V této chvíli máme kolem 100 000 uživatelů a jsme, jak jsem říkal, dostupní téměř po celém světě. Už se nám podařilo zabodovat i v pár soutěžích, s čímž máme velkou radost. Zrovna před pár týdny se nám podařilo vyhrát AI for Accessibility Hackathon od Microsoftu. Dále jsme moc rádi, že jsme mohli využít programy třeba od Czech Investu, třeba Czech Match. Náš business model je jednoduchý, uživatelé si stáhnou aplikaci zdarma, aplikaci si vyzkouší a zdarma můžou identifikovat nižší bankovky. Když si koupí plnou verzi, tak můžou identifikovat všechny bankovky. Snažíme se, nebo naším cílem je, aby ty bankovky a identifikace byla pro každého nevidomého plně zdarma a proto se snažíme najít vždy sponzory pro konkrétní měnu. A když se nám takového sponzora podaří najít, jako třeba v České republice je to Hello Bank, ale máme i v jiných zemích, tak jsme schopni, vlastně ti lidé můžou rozpoznávat bankovky bez jakéhokoliv omezení. Až budete moci cestovat, tak v případě, že třeba se dostanete do nějaké exotické destinace, můžete se podívat na náš web. Pokud zrovna jdete tam, kde je šedá barva, tak budeme moc rádi, když se nám ozvete a přivezete nám bankovky z toho místa a my tam budeme moc každý teda zpřístupnit nevidomým té země. Děkuji. Já se tam poroty, kdo z vás by si vzal můj mikrofon? Máte. Tak prosím. Tak prosím, kluci, zapnout porotě. Super. Můžu se zeptat, můžete trošku říct něco o vašem týmu? Náš tým, my jsme teda Brňáci, jsme malý startup, jsme tři takhle v tom týmu, ale spolupracujeme s lidmi a s organizacemi v podstatě z celého světa. Máme tým asi 6 ambasadorů, kteří jsou z různých, jsou z Latinské Ameriky, z Číny, z Indie a tak. Ti nám pomáhají, aby aplikace byla dobrá v té jejich zemi, aby nás propojovali na organizace, abychom byli schopni se vlastně i s tím jakože omezeným budgetem dostat těm lidem právě přes ty organizace. Byla velmi, velmi srozumitelná prezentace, díky za ní. Byl jste první, prozatím jste nejlepší, tak gratuluju. Mě by zajímalo, jestli byste nám mohl popsat nějakým způsobem konkurenční výhodu oproti třeba dalším podobným aplikacím.
My jsme si dali moc záležet na té samotné technologii. Když ji porovnáme s konkurencí, tak opravdu jsme jedni, kteří jsou schopni rozpoznávat prostě přímo na zařízení. Všechno funguje offline. Jsme schopni rozpoznat opravdu přes 1000 různých bankovek od sebe, z různé strany, z různých úhlů, při různém osvětlení. Vlastně ta technologie si myslím, že na tom trhu je v této chvíli asi nejlepší. A hlavně se snažíme doplňovat další a další bankovky, což je velice složité, protože my ty bankovky musíme mít fyzicky. Takže vlastně je kolem toho dost jako takové logistické práce a to si myslím, že je naše velká konkurenční výhoda. Ano, máme čas ještě na otázku. Já bych se zeptala, jaké kreativní procesy využíváte při vývoji produktu? Ano, tak já doufám, že naše práce je kreativní tak nějak obecně, protože opravdu jsme museli vymyslet, jak to celé udělat, aby to dobře fungovalo, jak komunikovat s těmi uživateli, aby snadno pochopili, že ta aplikace je opravdu jednoduchá, že si můžou tu starou šablonku prostě někde založit a už ji prostě nikdy nepoužívat. Myslím si, že ta kreativita právě spočívá v tom, aby ta aplikace byla srozumitelná, jednoduchá a jasná. Díky, díky. Ještě máme čas na jednu otázku, jestli chcete. Ano. Jo, já bych se jenom chtěla zeptat, kdo je tedy vaším zákazníkem a jak máte postavený business model? Tak B2C zákazník je někdo, kdo si stáhne aplikaci na App Store nebo Google Play. To jsou vlastně koncoví uživatelé nevědomí. A pak B2B zákazníci, to můžou být naši partneři, kteří vlastně využívají sponsoring měn, aby nějakým způsobem vlastně podpořili v rámci třeba CSR budgetu jako naše aktivity. Ale taky technologii vlastně dáváme třetím stranám, což jsou třeba výrobci mobilních telefonů pro staré lidi, pro zrakově postižené lidi, kteří si můžou ty naši technologii do toho implementovat. Nebo jsou to třeba banky, které můžou naši technologii dát do své, řekněme, mobilního bankovnictví. I toto už jako by jsme v jednom případě udělali. Tak jo, děkuju moc. Děkuju Tomášovi z Cash Reader. Děkuju. Tak v mezičase vydezinfikujeme pracovní náčiní. A hned potom uvidíte Pavla Hrstku z firmy Citizen. Potlesk. Pavle, cením, že to nepodceňujete, jenom vám říkám, že už vám běží čas. Ne, žertuju. Tak jdeme na to. Dobrý večer. Mé jméno je Pavel Hrstka a přijel jsem vám s Chrudimi odprezentovat nápad, který se nám zrodil ve hlavě. Nazvali jsme ho Citizen a je to unikátní technologie, kterou měníme vlastnosti přírodních materiálů, jako například bavlna nebo merino. Já vám ty vlastnosti v rychlosti představím. Ta jedna je vidět hned tady na obrázku. To znamená, když se spotíte, tak to zvenku není vidět, upozorňuji, není tam žádná membrána a je to 100% bavlna. To tričko krásně saje, takže jste pořád v suchu. Druhý efekt je zvenku, to tričko je hydrofobní a odolává značnému množství špíny, kečupu, hořčici, majolce, dokonce i špagetám, když na obědě u bolognese z té lžíce visí ta poslední špageta, která se tam mrdlá s tím červeným a hrozí, že se pokydáte, takže pak stačí vzít ubrousek, utřít a to tričko je pořád čisté. Jsme jedineční v tom, že nechceme žádný ropácký věci, nějaký polyestery, které se v přírodě rozkládají zhruba 15 let. Děláme to všechno na bavlně a na merínu, kde ta rozložitelnost je zhruba 3 až 5 měsíců. Zmínil jsem neviditelný pot, zmínil jsem, že to je vodiodolné. Ještě je zajímavé to, že to méně smrdí. Jo, opravdu, když si to chlap vezme na týden na sebe, tak po týdnu ještě se to dá. Takže to máme vyzkoušené. Nemačká se to, takže když to vyperete, chlapi někde na služební cestě, třeba polukošili a pověsíte to na ramínko, ať to nemusíte žehlit a můžete hnedka jít do terénu.
Vyrábíme to v České republice, kromě bavlny, kdy přivezeme tu niť a uděláme z toho nějakou pleteninu. Tady je nějaká konkurence, říkám, že jsme unikátní. Máme v Holandsku, Španělsku, každý na to jdeme nějakým způsobem jinak. Jejich trička nesajou, ty jsou kompletně hydrofobní, naše saje. Takže je tam brutální komfort. Naší vizí je tričko Citizen v každé skříni. Nemáme jenom trička, tady je nějaká ukázka triček a polokošil, ale vyrábíme, nebo zadali jsme do výroby už první spodní prádlo, které bude antibakteriální, ne díky bambusu, ale díky úpravě, triko pod košily a další produkty. Jsme teda tři chlapy s Chrudimi od Pardubic a máme světové ambice, nebo rádi bychom i za hranice. Celou tu technologii plus antivirovou jsme přenesli na naše roušky. Máme krásné testy ze SZU, ale to je jenom tak by the way. Za mě všechno a děkuji za pozornost. Díky, Pavle, a je prostor pro porotu. Díky moc. Moc hezká prezentace. Jenom se tam máte i pro děti teda? Pro děti plánujeme zhruba od velikosti 116 do velikosti XS. Děkuju. Teď trošku vážnějíc. Na koho míříte konkrétně? Jak to máte vymyšlený marketingově? Komu byste nejradši prodávali? Na koho cílíte? No, to je těžká otázka. Na rovinu tam se trochu hledáme, protože to portfolio je hrozně široký, kromě triček. Vyrobili jsme prvních 2000 košil, ty by v podstatě za měsíc byly prodaný, takže do toho hodíme košile. No, nám by se nejvíc líbil takový příběh, že se ráno někdo oblíkne chlap do našich boxerek, k tomu si hodí triko pod košily, na to si hodí naši košily, po práci půjde na golf, takže si vezme polo a když odpoledne půjde na pivo, tak si vezme naše tričko a v druhém tričku půjde spát. Zatím naše cílovka je žena muž, žena převládá, protože ta nakupuje oděvy i pro chlapa ve věku 35+. Já jsem se chtěla zeptat, na koho hlavně míříte, jaký je rozdíl mezi zákazníkem a uživatelem u vás, což jste teďka řekl, ale kdybyste měl zmínit, co je teda ten váš trh, kam míříte? Ono no to zní blbě, ale my bychom chtěli, každý, kdo má tričko, prosím vás, zvedněte ruku doma ve skříni. Všichni. Blbý je, že když řeknete marketérovi, tvoje cílová skupina jsou všichni jako vás vyhodí, jo. Takže my nějakým způsobem jdeme postupně na to. Díky, mám prostor ještě na, určitě na jednu otázku přinejmenším. Marketo? Jo, už jsem to pochopil. Tak já se zeptám na tady to otázka, předtím padla, ale my právě máme hodnotit tak v těch formulářích. Jak teda využíváte kreativní procesy ve firmě v rámci těch svých produktů a jejich tvorby? No, nechci vám do detailu popisovat, když tři chlapy navrhují trička pro ženský. To, když se podíváte na náš web, tak je to vidět, jo. Máme tři barvy, chlapských máme 7. Máme 2 střehy, ale vám se ani jeden nelíbí, protože chcete lodičkovej a ten rukáv je moc krátkej, no, takže za nás je to kreativní poměrně hodně a čeká nás příští rok, že chceme vykopnout první sportovní kolekci v bavlně. Ono obecně se tady, jako všichni jsme zahlceni funkčním prádlem, já lezu po horách, takže taky používám merino, ale pak je tady značná skupina lidí, kteří si jdou jen tak zasportovat, a oni to takhle říkají. Takže máme teďka ve vývoji první cyklistický bavlněný dres. Cyklistický bavlněný dres na světě neexistuje. A k tomu budeme dávat další speciální produkty. Vyčerpali jsme čas. Pavle, my vám moc děkujeme. Děkujeme. Děkuji, já ještě s dovolením dámské M-ko. Měl byste mít takovou tu pistoli, ze který to střílíte, jako to je na stadionech amerického fotbalu. Ale. To je ono. Tak. Chlapský L-ko.
Chlapský Xelko. Chlapské Elko. A dámské Elko. Tak tady. Omlouvám se, že jsem přetáhnul. Ne, ne, díky. Ještě jednou, Pavel, z firmy Citizen budete si pamatovat jako toho pána, co vám hodil tričko. Díky. Tak zatímco chystáme náčení, tak já zvu na jeviště za firmu Deep Time Ondře Chotovinského. Tady výbavu. To není vaše chyba. Dobrý den. Je to vaše? Jedem. Děkuji. Takže já jsem tady za značku Deep Time. A co my děláme? My vlastně spojujeme dvě věci dohromady. Jedna věc je umění a druhá věc je hudba. Umění je něco, čím si člověk dekoruje prostor, v kterém žije, a hudba je něco, čím si člověk dekoruje čas. Proto jsme se rozhodli, že tyto dvě věci zkombinujeme a budeme vyrábět reproduktory. Zeptám se vás, když řeknu slovo reproduktor, jaký tvar se vám vybaví? Je to krychle? Je to kvádr? Hádám, že někdo z vás si možná vybaví kouly. My jsme se rozhodli, že na to půjdeme úplně jinak. Takzvaně out of the box. Protože 99% reproduktorů na trhu jsou kvádrovitého typu, zvolili jsme úplně inovativní technologii. Technologii 3D tisku. Specificky bych to nazval pískotisk. A vyrábíme reproduktory úplně inovativní formou. Jsme jediný na světě, kdo to vyrábí touto technologií. A momentálně máme tři produkty. Jeden z nich je subwoofer, kde máme kompletně vlastní elektroniku. Pak jsou to dva reproduktory spirálovitého tvaru, malý a velký. Děláme je v černé a hnědé barvě. Kdo jsou naši cíloví zákazníci? Tak především jsou to chlapy, je jich zhruba 85%, nebo 80%. Věk je zhruba 35+. Naši zákazníci mají většinou nadstandardní příjmy a většinou jsou single. Věříme, že v Evropě náš tržní potenciál je zhruba 1,4 milionu zákazníků, ve státech 1,3 milionu a v Asii to je něco kolem 0,4 milionu. Náš business model je založený na tom, že vyrábíme a navrhujeme limitované série. Technologie 3D tisku nám samozřejmě umožňuje to, že můžeme naše reproduktory vyrábět v neomezených tvarech. Naše zboží prodáváme přes distribuční sítě, momentálně máme největší odběr v Japonsku, dále přes specializované showroomy a hi-fi obchody, no a něco málo taky prodáváme online. Co se týče finančních projekcí toho, aby byl náš business model udržitelný, tak vám tady uvedu jeden příklad. Naše produkty prodáváme samozřejmě za prémiovou cenu, jelikož se jedná o luxusní high-endové zboží, a náš sound system, což je set dvou reproduktorů a subwooferů, stojí 3142 euro z daní. Distributoři na trhu s audiotechnikou si vemou většinou zhruba 50%. Aby jsme se dostali na udržitelná čísla, potřebujeme mít roční tržby někde kolem 300 tisíc, z čehož bychom měli mít zhruba 130 tisícový hrubý zisk. K tomu, aby jsme to docílili, potřebujeme dosáhnout prodeje kolem 25 sound systémů měsíčně. Jediné, co tady potřebujeme, aby náš business model byl udržitelný, tak potřebujeme najít ty správné distributory. Děkuji. Díky, to bylo super. Tak, ještě nám možná neutíkejte, ještě je čas pro porotu, jo, vy mi dáváte tohle, díky. Ano. Tak, ptám se. Omlouvám se, kdo z vás se chce na něco zeptat, přátelé? Mají ty vaše produkty, kromě designu, i nějakou jinou další konkurenční výhodu? Technickou například? Ano, samozřejmě. Ten design je vlastně navržený tak, že je akusticky optimalizovaný. A ten písek má sám o sobě tu největší výhodu, že má mnohem lepší akustické vlastnosti, než má klasický dřevo. Máme to experimentálně ověřený tady na VUT v Brně
a ty tlumící vlastnosti toho materiálu, což je parametr velice důležitý pro reproduktory, tak má o 100% lepší, než jsou klasické MDF-kové dřevěné desky, z kterých se vyrábí reproduktory. Takže není to jenom, jak to může vypadat, není to pouze designová, vzhledově designová záležitost, je zatím opravdu hromada výpočtů, tak aby ty akustické vlastnosti těch reproduktorů odpovídaly ty cenové hladině, v kterých se pohybujeme. Já bych měla dotaz, kdo ano. Je ten distributor, abych si ho představila. Kdo to bude? Distributor náš nejsilnější distributor je z Japonska. Je to menší začínající firma, stejně jako jsme my. A je to člověk, který vlastně dováží do Japonska high-endovou techniku z Evropy. Takže v ideálním případě je to menší firma, u které nebudeme, nebo která má vlastně prioritu s námi spolupracovat. Není to Verliba, není to velký řetězec typu Datart, ale menší, opravdu menší distribuční firma, která se zabývá audiotechnikou. Děkuju. Ano. Já bych se ještě chtěla zeptat, na jaké trhy cílíte, nebo kde vidíte největší potenciál, jestli je to teda v Evropě, nebo právě... Momentálně řeknu na rovinu, že to je Asie, jelikož v Asii je nižší daň z přidané hodnoty, na některých trzích se pohybuje mezi 0 a 10%, v Evropě to je bohužel 21%, což nám nenechává dostatečnou marži pro distributory na evropských trzích, no a pak jsou to samozřejmě Spojené státy. Ještě máme prostor určitě na jednu otázku. Můžu poprosit o trošku informací o vás? Mluvíte o vás? Ale... My jsme čtyři. Já se starám o design a vlastně prototypovou výrobu. Pak je kolega Martin Hřeben, ten se stará se mnou vlastně o prototypovou výrobu a o vlastně testování. A on je takový perfekcionista, který ladí všechny ty detaily do té úrovně, aby to byl opravdu luxusní produkt. A pak s námi spolupracuje ještě Martin Žampach, což je opět designer. Takže jsme na to vlastně tři kreativci a já jeden člověk, který nám řeší finanční stránku našeho biznesu. Můžu mít poslední dotaz, možná jste to zmínil, možná jsem to já přeslechla, ale máte nějaký prodaný už produkt? Ano, nejvíc toho prodáváme do Japonska. Tam odchází měsíčně několik jednotek kusů. V Čechách to za loňský rok bylo opět několik jednotek kusů, zatím bohužel. A něco málo jde i do Spojených států. A tak poslední rychlá. Ty kusy, to je daný vaší kapacitou nebo poptávkou? Momentálně je to daný tím, že máme limitovanou kapacitu řešit sales. Takže potřebujeme obchodňáka, který by s námi spolupracoval. Díky moc. Já děkuji. Ondřej Kotovinský z firmy Deep Time. Děkujeme i našim prezentujícím za to, že si schovávají rouškou jak ústa, tak nos. Na Ondřeje se trochu dívám ukosem, ale ostatní to napraví. A teď už máme připraveného Honzu Slámu z FaceUp. Je to tak? Je to tak. Je to tvoje. Jen ve Spojených státech amerických nejde každý den do školy 160 tisíc dětí, protože se bojí o své bezpečí. 64% žáků, kteří se stanou svědky či obětí šikany, o tom nikdy nikomu nepoví. 43% zaměstnanců uvádí, že jsou v práci demotivovaní a nespokojení. 18% jich pak mění práci z důvodu špatného a neslušného chování k lidem. Odchod jednoho takového kolegy pak firmu vyjde na 200 až 500 tisíc korun. Většině z těchto problémů by se dalo poměrně snadno zabránit. Stačilo by, aby žáci ve školách a zaměstnanci ve firmách, kterých se to týká, sebrali odvahu a na problém upozornili dřív, než se stane neúnosným. Bohužel pro většinu z nich je tohle nepřekročitelná hranice. Rozhodli jsme se jim to ulehčit. Vytvořili jsme komunikační platformu, skrz kterou mohou žáci ve školách i zaměstnanci ve firmách snadno, bezpečně a anonymně řešit cokoliv, co je na pracovišti či ve škole trápí s osobou, která jim může pomoct. Za poslední 3 roky jsme se z týmu 3 17-letých spolužáků rozšířili na 30 lidí,
získali 3 investice a začali expandovat do zahraničních států. Dneska tak pomáháme odhalovat rizika a předcházet problémům ve státech jako Jihoafrická republika, Mexiko, Švýcarsko a dalších státech světa. Za poslední 3 roky se nám zapojilo nějakých 1800 klientů, z nichž většina je tvořena školami, ale máme i několik měst, krajů a v posledních týdnech především firem od desítek po tisíce zaměstnanců. Náš business model je jednoduchý. Našim klientům nabízíme několik verzí platformy a jejich cena se určuje podle počtu žáků či zaměstnanců. Na trhu samozřejmě nejsme jediní, ale od konkurence nás slyší hlavně samotná filozofie brandu. Skrz ně se obvykle nahlašuje, či dává to špatné. Přes FaceApp se řeší, když někdo potřebuje pomoct. A naše nejhorší predikce na rok 2020 byl obrat kolem 6 milionů korun. V březnu ale přišel covid a během jediného týdne se nám zavřely školy po celém světě. Proto budeme rádi, když letos zvládneme ty miliony udělat 4. Přesto věřím, že covid odejde a v příštím roce už obrat v jednotkách milionů počítat nebudeme. No a jako takový fun fact na závěr dodám, že jedním z našich nejspokojenějších klientů je i škola, ze které musel právě kvůli šikaně odejít podnikatel Elon Musk. To je vše a děkuji za pozornost. Díky. A prostor pro porotu. Takže díky vaší aplikaci do budoucna budeme mít méně Elon Musků, jestli jsem to pravdu hodně. Já jsem četl nějaké rozhovory na toto téma, jestli Elon Muska šikana nějak namotivovala k tomu, aby se rozhodl dobít svět a přijít se spoustou inovací a nikdy to neuváděl, takže já věřím, že ne. Ne, mě je to strašně sympatický, ta aplikace, a vidím potenciál i třeba v jiných oborech. Přemýšleli jste, že já vím, že jste začali na školách, a teď pokračujete ve firmách. Vidíte potenciál i třeba v jiných oborech? Rozhodně ano. Začali jsme ve školách, kde jsme se zaměřili především na šikanu. A postupem času jsme především díky covidu a snaze najít nějaké jako další věci, kterým se věnovat, přešli do firem, kde se nezaměřujeme vyloženě na šikanu, ale vlastně na cokoliv, co zaměstnance v práci trápí a chtěli by to nějak bezpečně řešit. A do toho už dlouhodobě zvažujeme vstup do sportovních klubů a nicméně i sporčil teď trošku stranou. A máme tam i nějaké, jako řešili jsme to s ministerstvem školství, s nově vznikající agenturou pro podporu sportu v České republice s nějakými olympioniky a tak podobně. A třeba s Davidem Svobodou. A zároveň tam bylo takový easter egg tady v rožku, kdy tam byly ty jednotlivé problémy a já jsem tam měl uveden domácí násilí, kdy společně s Asociací intervenčních center aktuálně připravujeme platformu právě pro oběti a svědky domácího násilí. Což je ale nezisková část teda projektu. Díky. Já se možná zeptám ještě blíž k tomu business modelu, jestli jsem to pochopil správně, tak vy vlastně instituci prodáte licenci a to potom distribuuje mezi svý zaměstnance, žáky a podobně? Je to tak? V podstatě ano. Ty školy, respektive takhle náš business model se trošku liší podle jednotlivých států a všude máme trošku jiné ceny, trošku jiné verze, ale ten princip je takový, že třeba u firmy máme 3 nějaké základní verze, ty se liší ve funkcionalitě a pro toho řešitele, co týče nějaké administrace a tak dále. A oni platí teda nějaký roční poplatek, cena je závislá na té verzi a na počtu zaměstnanců či žáků a pro ty zaměstnance a žáky je to samozřejmě vždy zdarma. Tak já mám dotaz, co byla největší kreativní výzva pro vás? Pro nás to bylo odlišení se od konkurenčních platform, které sice ve východní části Evropy nejsou, nebo ani ve střední vlastně, ale je jich spousta na západě. A my jsme to pojeli trošku jiným způsobem než oni, kdy oni se hodně zaměřovali na platformu pro ty firmy a pro ty školy, zatímco my jsme vytvářeli platformu pro zaměstnance a pro žáky. A já si myslím, že právě to, že celý ten náš produkt vlastně původně vznikl jako aplikace od studentů pro studenty a teď se bohužel teda nerozšířila od zaměstnanců pro zaměstnance, ale stále se snažíme vycházet právě z potřeb těchto cílových skupin a často to diskutujeme s dětmi, chodíme na různé akce, potkáváme se tam s nimi, procházíme platformu, řešíme jejich potřeby, plus teda zapojíme ještě různé experty a
psychologi na toto téma. Tím jsme vyčerpali čas. Tohle byl Jan Sáma z Face Up. Děkuji. Díky, díky. Tak jo, úspěšně pokračujeme dnešním večerem a už se na vás těší Šárka Bavorová z Fluidum T. Už se těší? Už se skoro těší. Nebo takhle, už se těší, ale už skoro jde. Tak. Šetřete si to? Teď. Dobrý večer. Každý z nás někdy v životě měl pocit, že mu něco chybí. A mně chybělo fluidum. Už jsem měla úplně plný zuby, neustále chemie a zbytečného cukru ve všem, co jsem pila. Chtěla jsem pít něco přírodního, něco, co bude lahodné a co si budu moct připravit úplně kdekoliv. A tak jsem vymyslela fluidum. Fluidum je tekutý bio bylinkový extrakt, pomocí kterého si připravíte nápoj během vteřiny, doslova lusknutím prstu. Stačí vzít jeden sáček s bylinkovým extraktem naším a nalít jeho obsah do sklenice s vodou, tak jak to vidíte na obrázku vpravo nahoře. Fluidum je vlastně nová kategorie nápojů. Je to tak trochu klasický čaj bylinkový, tak trochu nealkonápoj a taky trochu doplněk stravy, díky tomu, že je vyroben z bylinek. Jeho výhoda oproti klasickému čaji je, že ho můžete nalít i do studené vody, můžete použít třeba i minerální vodu, je bez cukru, zcela bez chemie, bez jakýchkoliv konzervantů a využívá pradávných funkčností bylin. Trh, na který Fluidum té míří, odpovídá přesně tomu, co jsem právě zmínila. Jenom v České republice je to trh 26,4 miliard korun. To je naše produktová řada. Fluidum té balíme do krabiček po 10 nebo do krabiček po 2 podle toho, kam vlastně chceme ten produkt distribuovat a pro koho je určen. Cenová politika je stanovená zase na základě těch potenciálních konkurenčních trhů. Tady vidíte porovnání s vlastně luxusními čaji, ledovými balenými čaji nebo třeba doplňky stravy. Náš zákazník je v podstatě někdo, koho zajímá, co jí a co pije, kdo se zajímá o zdravý životní styl. Jsou to převážně lidé mezi 20 a 40 lety, nicméně zaznamenali jsme velký úspěch třeba mezi teenagery. Kde jsme a kam směřujeme? Máme za sebou vývoj produktů, máme vlastní výrobu, vlastní technologii, kterou jsme vymysleli, troufnu si říct, že stabilní tým, kde se lidi mají rádi. Máme vlastní mezinárodní e-shop s automatizovanou logistikou a díky účasti na veletrhu Biofach máme velké množství kontaktů v zahraničí. Čeká nás splnění dalších cílů. Chceme vytvořit vlastně novou kategorii fluidum, nové produkty, rozšířit výrobní technologie, optimalizovat design obalu a webu, posunout se na další trhy, jak v České republice, tak v zahraničí. To je doplnění v podstatě toho, co jsem právě zmínila. Náš optimistický a pesimistický plán do budoucích let a současně nějaký rozpad plánované investice tak, abychom mohli splnit naši představu o tom, kam by dál fluidum se mělo posouvat a kudy by mělo jít. To je jen poslední slide s naším týmem. Chybí nám tam 3 velmi důležití lidé, kteří pracují ve výrobě. Děkuji za pozornost. Tak máš potlesk patří Šárce s Fluidum T, já se omlouvám, a už je prostor pro poradu. Tak já se možná zeptám, jestli můžu, nedovolí mi to, v dnešní době se hodně řeší plasty, tak jsem se chtěl zeptat, jakou formou máte ty obaly dělané, jestli jsou třeba recyklovatelné. Jestli jste využili nějaký inovativní přístup k těm obalům? Já vždycky říkám, že tohle je naše achillova pata. Díky tomu, že jsme měli na misce vah rozhodnutí, zda bude obsah toho sáčku nějak chemicky upravený, anebo budeme mít vlastně obal, který není úplně 100% za nás, tak jsme vlastně použili obal, který je z kombinace plastu a hliníku, tak aby obsah mohl být naprosto čistý, přírodní a ničím nedoplněný.
Nicméně pracujeme na tom, máme už nějaké tipy, kam se dál posunout a je to věc, kterou bychom rádi vyřešili. No, mně se strašně líbila ta hokejka ve vašich finančních projekcích, to investoři pokaždé velmi rádi vidí. Mě by zajímalo, kde se ve vašem týmu vzala ta expertíza, odkud vlastně to vzniklo a kde je to know-how? Tak já jsem původně vystudovaná učitelka biologie a následně jsem se věnovala pivu, na které jsem si udělala i rekvalifikaci, já jsem sládková. Takže asi tam byl úplný prapůvod toho, proč vlastně Fluidum vzniklo a proč jsem měla nějaký popud vytvořit něco nového. A když se v mojí hlavě ta myšlenka zrodila, tak už jsem prostě nedokázala odolat tomu, abych ten nápad posouvala dál. Samozřejmě spolupracujeme mimo to s dalšími odborníky externě, jak třeba na kvalitu potravin, tak třeba na bylinky konkrétně. Já bych měla dotaz, co vlastně řešíte za problém u lidí? Proč? Komu ho vlastně řešíte? No, primárně mě. A já doufám... To nestačí. Ne, já doufám a věřím tomu a vidím to i na úspěchu, který jsme zaznamenali za 3/4 roku na trhu, že nejenom mě a nejenom můj problém to řeší. V podstatě řeší to problém s tím, že když v dnešní době chcete pít cokoliv jiného než vodu a chcete to pít kdekoliv, tak máte málo možností. Když přijdete na benzínovou pumpu, tak buď si dáte vodu, anebo si dáte něco, v čem je chemie. V čem jsou sladidla, nebo v čem je cukr. Těch možností je málo a my jsme prostě přišli s tímhle řešením. Jak dlouho vám trvá se dostat k dalšímu distributorovi v Česku nebo i v jiných zemích? Já jsem to tam na tom jednom slajdu měla, vím, že jsem ho projela rychle, ale tam byli vlastně naši aktuální prodejci nebo i distributoři a v podstatě to byl jen přehled hlavních distributorů v Čechách a na Slovensku, které jsme získali za posledních 3/4 roku na trhu. Takže troufnu si říct, že krátkou dobu. Musím to zaťukat. Tak jo, tím jsme vyčerpali prostorné otázky. Šárka Vávrová z Fluidum, to je váš potlesk. Díky, kdyby měla porota pocit, že ty malé lahvičky na stole před vámi jsou vzorky, tak si je prosím nedávejte do vody, je to antibakteriální gel, takže to je vám zdaleka tak nechutnalo jako Fluidum T. Teď už se na vás těší Pavol Ulbrich z firmy Forsage. Ještě vydržte? Teď. Funguje. Tak dobrý večer, prajem, ja som Palko a budem vám prezentovať Forsage.net, čo je spoločnosť a Forsage.eco, čo je nízko organizácia, ktorí sa venujú monitoringu včiel. Otázka ale je, že prečo včely? A to je preto, že ich úmrtnosť rastie. A v USA je to katastrofálnych 30%, v Európskej únii je to o čosi lepších 12%, ale aj tak je to alarmujúce. A štúdia, ktorá bola vykonaná Európskou úniou, toto leto dokazuje, že primárny ten effort je na zachovanie týchto včelstiev vydržať aspoň 2 a viacej sezón. Ako sme sa to rozhodli riešiť my, a to je pomocou technológií, aby sme nimi uľahčovali život včelárom a aby sme pochopili, že čo sa v tých včelách deje. Takže sme vyvinuli, vlastne nadizajnovali sme si firmu Forsage.net, ktorá vyvíja monitorovacie zariadenia, ktoré si robíme u nás. Dizajnujeme si ich, vytvárame ich, montujeme ich a potom ich aj dodávame našim zákazníkom. A spolu s ňou je nízko organizácia, ktorá sa prelína s touto firmou vo vývoji a vo výskume a ďalej sa posúva do občianskej vedy, do takej tej osvety o včelách, aby všetci ľudia chápali, že sú vlastne dôležité a prečo sa bez nich nezaobídeme. Ono to má takú odozvu. Takže ako tie senzory vyzerajú, je to váha, ktorá sa dáva pod úl a váži. Potom je to senzor, ktorý je v úle a môže ich tam byť viacej a merie to teplotu a tlak a vlhkosť. A potom je to krabička, ktorá to všetko posiela vlastne na internet. My to teda odmeriame, zozbierame a potom to ukazujeme v našej aplikácii,
která může být aj na telefonoch, na mobile, na počítačoch alebo na nějaké plazme. A ukazuje to, že čo sa v tých čelách deje. Lenže tieto dáta vlastne nám môžu aj niečo povedať viacej, že čo sa deje tými čelami, ako sa správajú. A toto už preberá to ECO. Zároveň chceme akože vzdelávať o včelách, robíme rôzne školenia alebo workshopy, hľadáme patronov pre včely a podporujeme udržateľné včelárenie, aby nám to prešlo. Kto sa nás teda týka, tak je to asi 40 000 čelárov tu na v Čechách a asi 360 000 ďalších, ktorí chcú získať v tých čelách hlbší pohľad a chcú niečo vrátiť do spoločnosti tých ďalších čelárov. A jak si na tom stojíme? Začali sme predávať tento rok a začalo to veľmi úspešne. Mali sme úspešnú crowdfundingovú kampaň HitHit, kde sme vyzberali skoro dvakrát viac peniazy, ako sme potrebovali. Akurát potom prišiel ten COVID a je to všetko náročnejšie. Aj tak by sme chceli skončiť so 100 predanými zariadeniami a s takou krásnou sumou za pár rokov. Takže toto je v krátkosti náš tým a to je za mňa všetko, pretože už mi vypršal čas. Ďakujem za pozornosť. Díky. Je prostor pro porotu. Tak jestli můžu, se zase zeptám. Ta technologie je nepochybně zajímavá, ale využíváte při tvorbě té technologie nějaké kreativní procesy? No, na tuto otázku jsem se zamýšlel prvýkrát, co to napadla dnešní večer. A napadly mě dva také úzké si. Jeden je ten první všeobecný, že ty včeláři, oni do toho ty technologie moc nechcou. To je velmi, velmi tradičná záležitost. Ale čím ďalej, tým viacej si to obľubujú, lebo vidia tie use case, prečo sa to používa a vidia, že to je užitočné. Druhá vec, a to je akože taká moja osobná, pretože ja som výskumník, tak aj tie včely mi nepovedia, čo im je. Ja na to musím prísť sám a to je kreatívny proces, dlhý, bolestivý, ale podľa mňa je. Ja počkám určite. Děkuju. Já moc fandím Forsage, protože znám váš projekt a líbí se mi dopadové firmy, respektive projekty, které mají smysl. Ale chtěla bych se zeptat, jak ho budete škálovat? Prodáte hardware včelařům, to asi už škálovat nejde, tak co na tom škálovat budete potom? Ono, zjistujeme, že dopyt, nie je čisto iba po tom hardveri, ale aj po tých informáciách, ktoré tie včely môžu dať. Takže už sa rozbehla spolupráca, kde nebudeme robiť iba senzory do včiel, ale budeme používať včely ako senzory, aby zrazu vieme robiť veľké regionálne mapy, že ako na tom ten región je. A tie včely sú ideálny pomocník, ktorý nám s tým môže dopomôcť. Ale toto je beh na dlhé trate. Toto to na nebude budúci rok. Ale ten potenciál na škálovanie tam určite je. Já se možná ještě tam, když máme trošičku času, je nějaká konkurence na trhu vaše? Určitě. Nejsme jediný dokonce, ani nie v České republice, ale my to stáváme na tom unikátnom modeli, že je to prepojené priamo s výskumom a s vývojom. A spolupracujeme s univerzitami, spolupracujeme s výskumnými zariadeniami. Ja osobně jsem súčasťou skupiny Apimondia Group, která se venuje štandardizácii všetkých dát o včelách. Takže, aby všetky tieto firmy, ktoré vlastne sa venujú tejto problematike, aby tie dáta mohli zdieľať a aby z nich dokázali získať. A keď sa nájdu šikovní ľudia, ktorí v tom vyčítajú niečo viacej, čo napríklad dokážem vyčítať ja, tak to bude určite prínosom. A osobne mám skúsenosť, že ľudia v tejto branži, či už sú to včelári, alebo sú tu technicky zdatní ľudia, ktorí chcú pomôcť tomu pokroku, tak sú veľmi otvorení. A nechcú súťažiť, ale chcú sa skôr spojiť. A to je vlastne celé moto toho forsage.eco, že spájame sa pre včely a tak nejak nepokračujeme. Ja sám som začínající včelář, takže veľmi rád sa stanem vašim zákazníkem. A to, co ešte v čem tápu, tak je ten váš use case. Chápu ten monitoring dat, sbíráte data, ale skúste nám popsat jeden nejdůležitější use case, který vlastne pomocí sběru dat řešíte pro včelaře. Úplne najjednoduchší je, že máte úl a začína snúška. A včely vylietávajú von a nosia si naspäť nektár. A tá váha toho úľa rastie. A rastie, a rastie, a stále rastie, kým tá snúška je a kým si začnú tie včely tvoriť zásoby. Lenže raz musí prísť ten kritický moment,
kedy tých zásob už majú dosť, kedy to včelo je vybavené. Tým, že sme poľnohospodársky veľmi vyspelá krajina, tak toto sa deje kľudne aj dvakrát, trikrát do roka, keď je dobrý rok, tento rok nebol dobrý. A oni si začnú tie zásoby, už to nezačnú nosiť, ale začnú si to ujedať a začnú si to konzervovať na zimu. A vtedy je ten moment, kedy treba stáčať med, lebo vtedy je ten med najlepší a už ho viacej nebude. A tak sa ten med stočí a vy to vidíte krásne na tom grafe, že už tá krivka nejde hore, ale už sa zastavuje. A to je taký ten najjednoduchší use case. A potom sú samozrejme ťažšie, keď tie včely sú choré a dá sa to zistiť z tých príznakov. A dá sa zistiť, že či je tam medzi nimi napríklad varroáza. Dá sa zistiť, že či sa budú rojiť. A to nie len zo zvláštneho správania, ale napríklad z iného zvuku, ktorý produkujú. A týchto use case-ov je nespočetne. Potom sa môžem porozprávať. Asi potom to myslím, že som už vyčerpal celý svoj limit. A asi už nie je čas na ďalšiu otázku, keď veľmi rád by som odpovedal. Tak. Díky, Pavle. Ďakujem vám moc za koncert. Možná tohle vhodný oslí mustek vám nabídnout, že samozřejmě po skončení večera, po té oficiální části, si můžete přijít za všemi startupisty a popovídat se s nimi do detailu a zeptat se na všechno, co jste se nemohli zeptat během. Tak. A na vás už se těší z Microfield Michaela Novotná. Takže potlesk. Dobrý den, jmenuji se Michaela. Jsem moc ráda, že vám mohu představit Microfield, systém pro domácí pěstování zeleniny. Na začátku všeho, však na začátku byla otázka, kterou jsme si s kolegy pokládali. Co budeme jíst, aby to bylo udržitelné? Jak zajistit, aby každý měl dostatek zeleniny? Teď přece jeden rok je sucho, další rok jsou povodně. I ta nejjednodušší zelenina se k nám dostává tisíce kilometrů v obalech, přes dálnice. Není to třeba i trošičku zbytečné? V tu chvíli jsme začali prototypovat systém Microfield. S tím, že jsme chtěli vyvinout efektivní, jednoduchý systém na pěstování drobné zeleniny doma. Toto je Microfield. Do 14 dnů si zde vypěstujete svoji vlastní listovou drobnou zeleninu. Můžete ho pěstovat, nebo vlastně tu zeleninu můžete pěstovat kdykoliv během roku, v lednu, v červnu, v únoru, kdekoliv na světě. Od Aljašky, Českou republiku, kde si vzpomenete. Využíváme osiva, dnes populární microgreens, kdy microgreens vlastně znáte určitě všichni, protože jedním z microgreens je například i řeřicha, kterou pěstovaly naše babičky. Tak, my jsme si od samého začátku říkali, že se na ten systém budeme koukat trošičku jinak než konkurence. A to tak, že my nebudeme vyvíjet složité květináče chytré, kde vypěstujete jedno rajče. Protože pokud chcete mít zeleninu, tak potřebujete ji mít kontinuálně. Takže nepěstujeme jedno rajče, chceme, aby bylo dostatek zeleniny po celý rok. S tím, že souvisí, pokud už má produkt vypadat takto, tak chceme, aby veškeré komponenty byly jednoduše vyměnitelné. Tak, aby si zákazník prostě světlo po letech vyměnil sám. Tak, že používáme hydroponické misky, kde vám k jedné sklizni stačí 450 ml vody. Máte večeři a ani kapka vody nepřijde na zmar. Samozřejmě všechno musí být efektivní, uživatelsky přívětivé a za nízké náklady na provoz. Jak to teda celé funguje? Zákazník, tedy konzument zeleniny, jsou to domácnosti. Domácnost, která si koupí systém, který je za cenu běžného spotřebiče. To nám samozřejmě vyplynulo z průzkumu trhu, který jsme dělali. Vypěstuje si svoji zeleninu, použije ji na stovky úžasných, skvělých receptů, jak vidíte na fotografii, s tím, že pokud je spokojený, tak si od nás dál kupuje semena, hydroponické tkaniny, může si dokoupit misky, nebo klidně i další věci spjaté prostě s systémem. Co se tohodle týče, když už se vlastně dostáváme ke konci, tak vývoj a výzvy. Tak výzvu je samozřejmě úspěšný vstup na trh, pokrytí trhu a tou největší výzvou je podporovat lokální soběstačnost.
podporovat nezávislost, protože si myslím, že přílišná centralizace prostě už se v současné době jeví tak, že není zcela efektivní. Tak tady vidíte ještě můj tým a já vám strašně moc děkuji za pozornost. Pěstujeme doma. Díky, díky. Prostor má Porota. Ta konkurence ve vašem oboru je velká. Ten vývoj spolu nese celou řadu problémů, jako vlhkost, plísně a tak dále. Jak chcete těmto problémům předcházet a kde je ve vašem týmu expert, který vlastně dokáže dovyvinout ten produkt, aby opravdu fungoval v domácnostech? Tak ten expert je designer a konstruktér, který vlastně celý systém navrhoval s tím, že vlastně vy tady mluvíte o plísni a podobně. Ty hydroponické misky jsou navrženy tak, že opravdu pokud samozřejmě zákazník si přečte návod, třeba si jednou vyzkouší, že prostě přelít se nemá, tak vlastně se ta plíseň vůbec neobjevuje, protože právě tam jsou ty tkaniny, stačí vám třikrát denně, dvakrát orosit ty semena a ty hydroponické misky jsou navrženy tak, že v tu chvíli, kdy vám začnou prorůstat kořeny, tak ve spod pouze podlijete vodu, o nic více nestaráte a vlastně za celé naše pěstování se plísně prakticky neobjevily. Jo, tak já bych se možná jenom zeptala, jak jste daleko teďka s tím produktem? Jestli už je to hotové, prodáváte zákazníkům? My jsme prodali desítku produktů s tím, že pro nás největší problém byl prodávat víc kvůli technologii vlastně misek. V současné době jsme tedy objednali formu, kde si vlastně děláme vlastní misky, čekáme na jejich dodání. A v tu chvíli, kdy budeme mít vlastní hydroponické misky, které jsou navrženy právě tak, aby všechno krásně rostlo, tak v tu chvíli jsme potom schopni už dodávat ve větších počtech, než právě těch prvotních pár kusů. Můžu se ptat, máte vymyšlenou nějakou automatizaci typu napojím tohle zařízení třeba na dodávky vody a i když jsem pryč z domácnosti, tak to funguje celý dál, zavlažuje se to a tak dále. Tam právě vůbec nepotřebujete dodávku vody se zařídit, protože jak říkám, vlastně to pěstování je tak strašně jednoduché, že je ta miska navržena, vy první dva dny rosíte, přikryjete rostlinu, ona vám mezi tím vyklíčí díky vlhkosti té uzavřené nádoby a následně potom pouze podlijete misku a říkám, stačí vám 450 ml vody na to, aby vám vyrostla jakákoliv zelenina, kterou prodáváme. Já bych se chtěla zeptat, kolik takových misek nebo takových zařízení musíte prodat, aby vás to uživilo? Tak abychom prodali, dejme tomu 50 systémů za měsíc, tak už by nás to uživilo. Jo, já bych se ještě zeptala, že vy jste říkala, že to je vlastně na ty bylinky, že jako nechcete to jednorajsky vypěstovat, ale že to je spíš jako na ty mikrosíc. Je teda možný to použít i na něco jiného, než na tu listovou zeleninu? Můžete si například předpěstovávat, kdo rád zahradničí, tak vlastně, co se týče světla, tak to je první fáze rostliny. Takže pokud třeba na jaře chcete si předpěstovat zeleninu, kterou si potom dáváte třeba do skleníku, můžete si ji předpěstovat, s tím, že samozřejmě potom různé bylinky a jednoduchá zelenina listová zde roste. To světlo je tak připraveno právě pro ty zelené rostliny. To, jak je třeba rajče, tak to už je jiná fáze růstu a tam je potřeba jiné světlo, než vlastně co je v tomto systému. Tak jo, tím se plýtvali čas. Michal Novotná z Microfield, potlesk. Děkuji vám. Díky, díky. Jinak tu ten antibakteriální gel doporučuju, voní po melounu. Teďka jsem ho vyzkoušel a je to fakt bájo. Takže nestejte se ho použít. A zatímco se pro vás chystá další čisté náčiní, tak já zvu na jeviště Jiřího Znamenáčka z firmy Offform 3D. Omlouvám se. Už ho máme vybaveného. Už ho máme i zapnutého. Už je skoro tu. Potlesk.
Ahoj, já jsem Jirka z Oforum, kde digitální vizualizací oděvů pomáháme malým a středním oděvním firmám zrychlit vývoj nových kolekcí a také veřejně prezentovat kdekoliv na světě během chvilky. Modní firmy se totiž potýkají vedle nadprodukce s dvěma hlavními problémy. Při tradičním způsobu navrhování se během vývoje nových kolekcí spotřebuje obrovské množství látek a také trvá dlouho, než se zboží dostane na trh. Na to reaguje naše studio, které nabízí ojedinělý balíček služeb. A jak to děláme? Typicky se nás obrátí firma, že by chtěla vědět, jak bude jejich návrh oděvu vypadat ve skutečnosti, nebo začínají úplně od nuly a chtějí, abychom jim celý oděv navrhli my. V ten okamžik začínají naše návrhářky digitálně tvořit. Výsledkem naší práce je pak takováto vizualizace oděvu, kterou může klient okamžitě sdílet na sociálních sítích a sledovat zájem veřejnosti, podle které se rozhodne o další produkci díla. Spolu s digitální podobou oděvu od nás klient dostává i střihy, takže je může okamžitě poslat do výroby kdekoliv na světě. Při tomto způsobu navrhování totiž necestují lidé, cestují soubory, což ve fázi vývoje šetří ohromné množství peněz a času. V Čechách je tento způsob navrhování nový. V zahraničí se mu ale firmy věnují mnohem intenzivněji. Naším hlavním benchmarkem je švédská oděvní firma Atakak, která jako první začala své kolekce vytvářet výhradně digitálně. Naše spektrum služeb je ale širší, než mají v Atakaku. Náš tým pod vedením Báry Haškové, která dříve působila na manažerské pozici v Dánsku, vyvinul knihovnu digitálních střihů, ve které si návrhář může zakoupit náš předpřipravený střih a ten následně digitálně rozvíjet o vlastní autorské prvky. Rovněž děláme workshopy pro oděvní školy a návrháře. Oděvní trh je jedním z největších na světě celou běhu tržeb. Nicméně z hlediska digitalizace je také nejméně zdigitalizovaný. Tento trend se ale naštěstí začíná měnit a podle mezinárodních analýz od roku 2017 roste počet klientů poptávající 3D služby každým rokem desetinásobně a v poslední době to číslo ještě stoupá. My konkrétně v našem agenturním biznise díky vyladěným návrhářským a softwarovým procesům jsme schopni dosahovat 50% marže. Děkuji vám za pozornost a přeji krásný zbytek brněnského večera. Děkujeme i my. A posouváme pozornost k porotě. Kde vidíte největší potenciál v těch službách nebo v těch digitálních produktech v té knihovně? Na čem chcete vyrůst? Jo, zatím jednoznačně největší potenciál vidíme v tom digitálním navrhování pro ty firmy. Tam skutečně ten objem tržeb je nejzajímavější. Ta knihovna z našeho pohledu vznikla je jako taková jako synergie k těm věcem, co děláme my, protože mít předpřipravené digitální střihy samozřejmě usnadňuje i nám tu následnou práci, protože už máme prostě něco předpřipraveného a zároveň to bereme i jako nějakou takovou možnost, jak i tu digitalizaci ještě víc dostat k těm návrhářům, protože budou mít usnadněný ten začátek, tak se jim potom bude lépe s tím pracovat i dál. Ale skutečně za nás hlavní ten biznis vidíme v té vizualizaci oděvu. Jak cizích návrhářů, tak samozřejmě i těch firm, které se na nás obrátí, že vlastně chtějí celý ten oděv navrhnout od nás, což ak tam máme zrovna dva takové případy, na kterých pracujeme. Bych se chtěla zeptat, jaký je váš ideální zákazník, na koho míříte teda? Tak jsme samozřejmě zaměřeni především na B2B a ideálním zákazníkem pro nás, takovým tím vysněným naším zákazníkem, je samozřejmě oděvní firma se širokým portfoliem, která by od nás chtěla zdigitalizovat celou tu svoji kolekci. Takového nějakého klienta, toho bychom si skutečně přáli. Ještě máme prostor třeba na dvě otázky, kdybyste chtěli.
Tak já bych se jenom chtěla zeptat, jste zmiňoval toho jednoho konkurenta, kde teda ještě oproti němu nebo těm dalším artátem spatřujete výhodu. Jestli já chápu, tak je to hlavně ta devíza v ušetření času, že se tedy nemusí šít ty vzorky a vy je vlastně zpracováváte pro ty designéry, nebo... Ona ta výhoda na čem to jakoby chcete... Jo, ona ta výhoda je především v tom čase. Protože v tom klasickém způsobu navrhování to funguje samozřejmě po těch dílčích procesech a tam od okamžiku, kdy ten návrhář má tu ideu, tak do toho okamžiku, kdy v ruce drží ten fyzický model, uplyne, dejme tomu, 4 týdny a déle, protože to musí projít přes technika, který vykonstruuje ty střihy, nakoupí se látka, ušije se látka, vrátí se to zpátky. Tady v tom našem případě, byť my, nebo když nám to někdo zadá, tak jsme schopni vlastně tu jeho ideu nebo i tu vlastní ideu mít zhmotněnou v tom softwaru během jednoho dne. My vidíme tam, jak se ta látka chová, takže my teoreticky už vlastně za jeden den můžeme mít ten oděv hotový, poslat ho do té dílny, když bude sklad, když bude materiál skladem, tak dejme tomu už, když budeme mít, v pondělí nás to napadne, tak už ve středu to můžeme fyzicky držet v ruce. Tady v tom vidíme tu úsporu toho času a peněz. A hlavně ta látka vlastně vzniká, nebo ten oděv vzniká na první dobrou. Není tam x přešívání a do okamžiku, kdy jsme spokojení s tou podobou. To byl Jiří Znamenáček za Oform. Váš potlesk. Díky. And now for something completely different, we're going to have our only presenter in English, so please reorient your language skills. And I hereby invite on the stage, Jason Collins from PetShare. Hello, my name is Jason Collins. I'm the founder and CEO of PetShare. Put your hands up if you love pets and care about animal welfare. Great, well, you're our target customer. And PetShare is a progressive web application that connects voluntary carers with animal shelters and pet owners in your local area. We are a free pet caring solution for our pet owners. Our model is based on the problems that face people these days is that there's no easy way to find out if a pet fits into your lifestyle before you own. PetShare is able to find that out for you. And what we care about is animal welfare, and that we don't want animals in shelters and having them basically get not looked after properly. We have, I'm sorry. That also with the pet share situation, we have our business model is that we have owner and a carer. An owner has two roles, and you can look after an animal, or you can obviously have your animal looked after. So we have a membership plans that actually animal shelters. I'm sorry, I've lost it. I've lost my communication here for some reason. We have a very experienced team. Yasmin Podany is a co-founder and. No, she's not there. I'm sorry. I've had a meltdown on stage. Okay. I'll start again. Yeah, if you don't mind. Okay.
PetShare is a free pet caring solution. PetShare connects voluntary pet owners, voluntary carers with pet owners and animal shelters in your local area. We have three main issues for pets. One is that people just don't know if they can look after a pet and own it before they own it. So we want to really make sure that animals don't end up in shelters. We also have a problem with people. It's very expensive to own a pet and to for sitting services. So we offer a free solution. And thirdly, pets are... Thirdly, pets are left alone for long periods of time at home. Their owners are feeling guilty, and we offer a non-financial solution. We have two memberships, a free basic membership, and we have a premium membership as well, which is an annual subscription. The annual subscription... The main benefits of the annual subscription is that we have accident and third-party liability insurance from Generali Česká. We also have a gift box, PetShare personalised gift box that you get delivered to your home. And we also, if you're a dog owner, we send you out a box of Bow Wow gift snacks delivered to your door. But most importantly, we have set up PetShare Supports Foundation. Our foundation has basically 10% of our revenue that we get from our subscriptions. We are donating to our foundation, and we are then distributing this to the local shelters in the area so that we can help with the looking after their pets. The global pet care market is currently at $223 billion and is growing at 5.9% per year up to 2026. It's roughly $100 billion growth over the next 6 years. Currently, we have an experienced team with Yasmin Podney, a co-founder and COO. She has worked at Siemens as a team lead and as a double award winner. We have Lukas Kopanets, who is a CTO. He is a full stack developer, and he's written the majority of our 75,000 lines of code. We have Darren Tang, IT manager. He's had 20 years experience in IT in London and in Prague. And we have Matthew Gertner, who's CEO of South City Software, and he's our non-executive IT director. Czech Republic is the reason we launched in September 2019, and Czech Republic is the best animal-loving nation in Europe, if not in the world, with 58% of all households owning a pet. This has grown by 1% every year from 2012, and I think Czech Republic should be proud of being the best animal-loving nation, if not in the world. And just to finalise this, I just want you to think that it's love, trust, care, pet share. Thank you. Thank you. And now time for your questions. So I have a question. If I get it right, your application is for the pet owners, it's for the people who would like to be a pet owner but they are not or cannot afford it, or who is the client? Because I really did not get like who cares for whom. Well, it's actually both. It's a massive market, really, because we're covering both sides, the carer and the owner. So that both people will be paying for the application, whether if they want to do a premium subscription, and basically it works for both. I mean, it's a win-win situation. The owner gets somebody who really loves animals but can't look after them,
and the carer is getting an animal for a weekend when they probably have a husband or a wife that has an allergy when they're going away, that they can experience having a pet for the weekend, or letting their child have a pet for the weekend if they don't really want to have the commitment. So on our application at the moment, it's 50-50 between owners and carers. It's quite amazing that we're having that amount of people. Hello. What's your competitive advantage? Well, the competitive advantage is that we're the only ones doing it at the moment. We're the first to the market. And in terms of the fact is that we've got a progressive web application. The actual technology is the first on the market at the moment as well, in terms of the IT. And we're able to scale quickly. And we're able to obviously target insurances as well, because we've got insurance companies that are interested to be selling insurance on the platform at the moment, with pet insurance as a premium benefit that you can buy, which is normally better than anything else on the market. Jason, I really loved how you recovered during your presentation. I think this is exactly what, you know, building a startup is all about. If you fail, you need to you cannot give up, and you need to stand up again and you know, start again. So you are the winner for me, that's for sure, for tonight. I have a question also for you. Your business is a marketplace, right? So you have it's a two-sided business model, and in order to have the marketplace working, you need to have the exact volume on both sides. Where do you see the biggest problem on the pet owners or on the pet sides, or on the people side? I think the biggest problem has been the COVID situation, in terms of, you know, people can't actually be with each other at the moment, which has really put everybody in a position where that's our biggest threat. Is that part of it? But I really believe that it's our biggest asset is that we're doing good and actually helping, and it's more like big data will be, so many people will want to be on this platform that the big data will be our biggest asset, if you like, at the end. But what is the key is getting people onto the platform first of all, and getting them to use it and getting them used to it. And what we found is, with no marketing at all, which we haven't done yet, we're just getting organic people just coming onto the platform and wanting to use it straight away, which we're really happy about. And what we need now is just to really now push it out once we feel, you know, we're starting to push it out this month with Generali as well, are going to market it for us in the Czech Republic to push it out. And we want to go to the US next year. And we've already found out from the US market that they're really looking forward to this application to actually be on their, they don't have it at the moment, and they're basically saying that this will really work very well over there. I think in the West it will work really well, but we wanted to test it in a small market in the Czech Republic first, because, like I say, you've got 58% of households owning pets. Thank you, Jason, so much. Jason Collins from PetShare. Thank you, Jason. Díky vám. Máme miniaturní předstih, takže ještě než začne panelová diskuze, tak máte chviličku času, pokud si chcete něco tady prohlédnout, zařídit, podívat se na raut, vykouřit neuvěřitelně rychlou cigaretu, máte na to 2 minuty, tak to je podle mě opravdu, když budete, ani nebudete šokovat. Ale každopádně využijte toho času a přesně v 8 se tady potkáme zpátky na panelové diskuzi. Zatím díky. Čau. Jo, jasně. Tak. Je nabízen svůj mikrofon, je to opatrný.
Povedej to. Blackmagic, jo? Cože? Tenhle ten teatr, ne? Blackmagic, jak se s ním spokojený? Jsou pohodlou. Já používám velké režie, nebo máme velké režie. Já ten je, především, jestli to taky nekoupit, ale... Funguje to v pohodě? Tak přátelé, já se obracím na vás všichni, kteří ještě nejste ve sále a zároveň mě slyšíte, a pokud jste v téhle skupině, tak pojďte do sálu, budeme prakticky teď začínat. Díky.
přistupujeme k dalšímu bodu našeho večera, což je panelová diskuze. Diskuze je na téma, jak kreativně podnikat a sehnat toho správného investora. Já mám ruce vydezinfikované, takže předávám jeden mikrofon. Zapnu si svůj a ještě když tak každému dám takhle dezinfekci, aby to bylo opravdu pinktlich. Tak, děkuji. Takže, tato diskuze se věnuje tématu kulturních a kreativních průmyslů, kdy v České republice se snažíme už pár let toto téma rozvíjet komplexně a proto, protože kulturní a kreativní průmysly, tak ty jsou založené na kreativitě, na kultuře, na lidské talentu, dovednosti a s tím, že jsou zdrojem jak technologické, tak i netechnologické inovace. A zároveň, jak už tady bylo řečeno, tak kreativita je nevyčerpatelná. My v Chicken Mistu se tedy také snažíme kulturní a kreativní průmysl uchopit, podporovat a rozvíjet. Já jsem se zapomněla představit na začátek, mé jméno je Markéta Mentelová, pracuji v Chicken Mistu a právě tématu kulturních a kreativních průmyslů se zabývám. Nyní ale tady máme soutěž Creative Business Cup a panelovou diskuzi. Já bych zde ráda přivítala Michálu Kloudovou, která založila společnost Genster, která se věnuje módnímu průmyslu. Hezký večer. Dále zde prosím přivítejte pány, kteří spolupracovně úzce spolupracují. Jsou to takzvaní multimediální či světelní architekti, pokud říkám správně, působí jak v uskupení vizuálové, tak zároveň i organizují festival Prototyp, který se věnuje propojení umění, technologií a designu. Takže prosím, přivítejte Michala Okleštěka a Jana Macháta. Dobrý den. Hezký večer. No a teď už mě asi slyšíte líp, že? Tak a nejen, že tady máme zde zástupce kreativců a zároveň biznesmenů podnikatelů, ale zároveň k tomu, aby to všechno vzniklo, tak potřebujeme i peníze, potřebujeme někoho, kdo to zafinancuje. Takže prosím, přivítejte Jaroslava Trojena z kapitálového fondu Nation One. Dobrý večer. Tak jo, tak já, pokud pánové dovolíte, nejdřív přidávám slovo dámě, Michaele. Míšo, pokud ti tak můžu říkat, prosím mikrofon. Já bych si chtěla zeptat, ty se věnuješ tedy módnímu průmyslu, založila si společnost Genster a věnuješ se tam tomu, abyste správně muže oblékali, respektive abyste jim poradili, jak se správně oblékat, pokud to laicky dobře říkám. Prosím tě, jak tě to vlastně napadlo, toto založit? Já se možná jenom zeptám, znáte Genster? Nebo docela by mě zajímalo, kolik lidí zná Genster, super. Super, to už docela. No, ještě ten brand awareness tady na naši marketingovou ředitelku mrkám. Genster je opravdu složení na ze slov gentleman a hipster, tak proto Genster a ne Genster. A každopádně mě to napadlo, už jsem to tady říkala i klukům, protože my jsme stylingová služba pro muže. A tady můj soused mi říká, no já mám na to ženu, já nepotřebuji jako pomáhat s oblečením. A říkám, no ale přesně tak mě to napadlo, protože můj přítel se jedno ráno probudil a řekl, že už má dost těch jako ze středoškolské módy a že už prostě ho to nebaví a že už by potřeboval nějakým způsobem jako vypadat trošku líp. A mě zablikaly oči a říkám si, sakra, to je dobrá příležitost pro mě. A tehdy jsem mu na narozeniny dala fashion stylistku, která s ním chodila půl roku nakupovat. A já jsem najednou viděla, jak on se fakt změnil, jak to prostě začalo všechno do sebe zapadat, jak ho oblékala ne podle toho, co je zrovna trendy, ale podle kvality materiálu, podle toho, co dělá, kam se chce posouvat, jak chce vypadat. A najednou jsem si říkala, proč něco takového neposkytnout více mužům a proč službu, která dávno funguje v offlineovém světě, vlastně nepřetáhnout do onlineu. A to byl začátek Genstru. Já se tady ještě zeptám, ještě zůstaneme u tebe. Protože tady často padly otázky, jaký je váš kreativní proces. Já bych se také víceméně na to zeptala, respektive na tom začátku, jak jsi to nadizajnovala, co byl ten tvůj kreativní proces, řekla jsi, dobrý můj přítel, už ho to nebaví se oblíkat samotného, tak jak jsi nadizajnovala ten svůj biznis, na čem jsi to postavila? Na lidech, na reálných lidech. My jsme, celý začátek se datuje od toho, co jsme se dostali do akceleračního programu od Google. A tam bylo jako jediný hrozně důležitý outcome, jděte ven a bavte se s lidma o tom, co chcete, co děláte, opravdu reálně to zkoušejte na reálných lidech, na reálných mužích.
Takže jsem opravdu do první léto běhala tehdy po Praze a ptala se lidí, co byste řekli, kdyby nějaká taková služba existovala, líbilo by se vám to. A ptala jsem se i mužů, i žen. A cílem bylo asi od nich vzít telefon a pak jim opravdu zavolat a opravdu jim tu službu poskytnout. A musím říct, že je to vlastně 2,5 roku a ještě někteří z nich jsou stále naši klienti. A vlastně celý ten proces, protože ten produkt je neustálý vývoj, ta kreativa je tam neustále, tak hodně to stavíme na těch datech a na těch klientech stále. Ten feedback je hrozně důležitý pro nás. Zeptám se tedy, když se muž nebo když tady jsou muži a chtějí využít tedy tvoji službu, co vlastně mají udělat, jestli bys nás mohla provést tím procesem? Určitě ráda. Stačí, že jsme online, takže stačí jít na www.genster.cz. Místo pro branding trošku. Každopádně máme dva typy, jak se můžete u nás registrovat, buď vyplněním onlineového dotazníku, anebo zabukováním telefonátu se stylistkou a potom vlastně jste už v tom procesu a my vám doručíme ten styling. Takže je to opoměrně opravdu jednoduché. Děkuji. Já teď poprosím o předání slova Michalovi. A víceméně z toho kreativního procesu, který jsi popisovala, tak tady se obrátím na vás dva, protože vy spolu, jak už jsem říkala, úzce pracovně spolupracujete. Jednak tady představujete uskupení vizuálové, které se věnuje především světelnému designu. Pokud to říkám správně, když tak ještě dodejte, co dalšího děláte. Tak víceméně na čem tedy vy stavíte váš biznis, nebo jaký je váš kreativní proces? Já to teda doplním. My se zabýváme světelným designem, videomappingem, tvorbou audiovizuálních instalací. My jsme vlastně spolužáci z architektury, kde se ta naše práce zhruba před 7-8 lety vyvinula z koníčku do nějakého biznisu. Postupem jsme zjistili, že ten koníček nám začíná i vydělávat, takže jsme se tomu začali věnovat naplno. A ty ses jenom ptala na kreativní proces, jaký je ten náš kreativní proces? Jo, protože když vytváříte ty audiovizuální instalace, tak vlastně, jestli byste nám tady mohli popsat, jak vzniká ta myšlenka, kde se rodí ta myšlenka a jak potom postupujete, koho možná k tomu ještě dalšího potřebujete, abyste vyvinuli to, na co si na počátku vzpomenete. Jasně, tak je tam několik jakoby přístupů. Buď my přijdeme za někým a nabízíme jim naše služby, náš produkt a společně to nějak dáme dohromady, nebo klient osloví nás. Ten kreativní proces je, každý případ je naprosto jako individuální a na tom si jakoby zakládáme, nechceme se sami kopírovat, nechceme se opakovat, takže my si nějakým způsobem vyslechneme toho klienta, co požadujeme, snažíme se pochopit tu danou akci, tu událost a relativně dost na míru to té akci připravovat všechno, to, co ty naše služby obsahují. A možná tím, že jsme architekti, tak k tomu máme trošku jiný přístup. My jednak máme to technické vzdělání, ale částečně je to umělecké vzdělání, takže to si myslím, že je jedna z našich výhod. Pardon, já s tím mikrofonem vůbec neumím. Kdo jsou tady vaši zákazníci? Kdo vás oslovuje? Tak když se vrátím k tomu, jak jsme začínali, tak vlastně my jsme hledali projekty, které by nás bavily, takže jsme napřímo oslovovali různé lidi. Byli to třeba organizátoři různých kulturních akcí nebo samotné města, případně neziskové organizace a nabízeli jsme jim naše služby. A můžu uvést na příkladu, oslovili jsme Hvězdárnu a Planetárium v Brně tady, s tím, že bychom s nimi chtěli vytvořit nějaký projekt. A třeba ten kreativní proces je dobře vidět na projektu, který vznikl v loňském roce, kdy jsme chtěli s Hvězdárnou vymyslet nějaký objekt, který by připomínal to výročí 50 let přistání Apollo 1 Apollo na měsíci. A chtěli jsme lidem vlastně přinést zážitek, aby si mohli ten samotný měsíc osahat. Takže jsme vymysleli nafukovací 10-metrový model měsíce, který jsme umístili do parku na Kraví hoře a který jsme podpořili ještě dalšími akcemi a udělali jsme jako event, kdy lidé chodili a vlastně užívali si, stal se z toho vlastně nejfotografovanější místo v Brně.
A to teda bylo za uskupení vizuálové, a když teď přijedeme na festival Prototyp, respektive pokud se nemýlím, tak i existuje uskupení Prototyp, které pořádá právě tento festival, kde, jak už jsem říkala, tak zde na tomto festivalu je propojené umění, věda a technologie. Tak jestli byste nám mohli popsat, kdo tedy vlastně vystupuje například na tom festivalu, koho oslovujete? Jo. Je to teda festival, který spojí, jak už jsi říkala, umění, vědu a technologie. Z větší části tam spíše přesahuje to umění, ale snažíme se vybírat umělce, nebo když se nám umělci hlásí například do open callu, tak se snažíme zaměřovat na umělce, kteří pracují s moderními technologiemi, využívají moderní materiály a mají nějaký nevšední přístup, ať už pracují se světlem samotným, tak například s 3D tiskem. Takže se snažíme tyhle vzájemně jakoby odlišný odvětví propojovat. A snažíme se taky propojovat ty technologické firmy a ty technologie s těmi umělci, protože umělci mají často nějaký nápad, ale neví si rady s tím, jak ho zrealizovat. Od toho jsou ti technologové, kteří jim poradí, jaký materiál při tom projektu vybrat, jaký technologický postup použít. Ano, a to je takové známé, že se říká, že technologové a umělci a podnikatelé mluví vlastně jinou řečí, takže je důležité tyto vrstvy spojovat a tak nějak být tím prostředníkem také, aby se dorozuměli. To je jako samozřejmě jedna z tak vůbec nejtěžších částí, že umělci jsou velmi často jakoby uzavření, bojí se prezentovat, bojí se prodat a my se snažíme jim v tom nějak pomoct a dát jim nějaké cesty, spojit je s těmi technologií, s těmi firmami. Pak už samozřejmě ten další postup je na nich, jestli to dotáhnou do nějakého úspěšného konce, ale snažíme se být takovým prostředníkem, takovou platformou, která toto umožňuje. A neodpustím se nezeptat se, vy se stavíte blíže k jaké té vrstvě, jakému tomu uskupení? Podnikatelé, kreativci či technologové, architekti? Tak musí nás to bavit, to, co děláme. To je jako asi za nás důležitý. Nesnažíme se spadnout do nějakého stereotypu, ale zároveň prostě si musíme vydělat, takže snažíme se zaměřovat opravdu na projekty, které nám dávají smysl, uživí nás a přineseme ideálně něco společnosti. Takže opravdu něco na pomezí všech těch vrstev. Abych se potom oslým můstkem ještě dostala k Jaroslavovi, tak se ještě zeptám, ještě když tak Honzo ponechá mikrofon, zeptám se na tom festivalu Prototyp, když tam jsou nějaká ta uskupení, tak potom stává se to, že se z nich tedy stane firma, že něco založí, protože se zjistí, že opravdu propojují moderní technologie s tím uměním, jsou dobří, tak udělají potom z toho ten startup? My na festivalu Prototyp dáváme často možnost prezentovat mladým začínajícím umělcům, z kterých se často stávají pak úspěšní umělci nebo dále pokračují v té tvorbě, ale hodně mají vlastně tady tu tvorbu jako koníček, nebo to mají vlastně součástí studií nějakou uměleckou školu. A často je na nich vidět, že i když se s nima bavíme, že by rádi ten svůj koníček, to, co dělají, co je baví, přetavili v nějaký biznis, co by je uživil. A teď je tam takový oslý můstek vlastně k nově vznikajícímu kreativnímu hubu, vlastně Kumustu na Údolní, a kde budeme i s Prototypem sídlit. Chtěli bychom tam vlastně dělat nějaké různé přednášky, workshopy, ale taky ve spolupráci s Kumustem vlastně učit ty mladé umělce, jak si vydělat tou svou tvorbou a jak být úspěšní v tom, co jako baví a co dělají dobře. Super, to ráda slyším. My jsme minulý týden byli s Čekinovistem na křtu právě kreativního hubu Kumst a musím říct, že to je opravdu krásné inspirativní místo. A teď bych asi tady určitě předala slovo Jaroslavovi. Jaroslave, bojíme se tady o kulturních a kreativních průmyslech. Já jsem si udělala takový domácí úkol, když jsem se koukala na portfolio Nation One, kapitálového fondu na internetu, které firmy jste doposud podpořili. A s tím, že jsem tam viděla, že některé mají opravdu i sociální nebo environmentální přesah. Například jste podpořili startup, který vyvíjí brýle, které se dají nastavit, takže opravdu jsou distribuovány i do třetích zemí světa, protože jsou i levné.
Zároveň jste i podpořili startup Snax, který byl velmi úspěšný i v naší soutěži Creative Business Cup, vyhrál první místo minulý rok a umístil si i jako třetí na mezinárodní finále. Takže ten sociální nebo environmentální přesah i vlastně kreativní tam určitě máte, ale teď, když jste to slyšel, myslíte, že se věnujete těm kreativním průmyslům nebo respektive vidíš v tom i nějakou budoucnost, ten potenciál tam investovat? No, já se tady cítím jako doma, protože startupy, pokud mají být úspěšní, tak musí být kreativní sami od sebe, od úplného základu. A ten sociální dopad, který si zmiňovala, tak také do určité míry vlastně všechny startupy nebo jakýkoliv biznis, který uspokuje určitou potřebu určité skupiny zákazníků, tak prostě přináší nějakou hodnotu společnosti a má nějaký sociální dopad. A teď samozřejmě záleží na tom, jak si ten sociální dopad nadefinujeme. V případě firem, jako je Snax nebo DotGlasses, tak ten sociální dopad je třeba silnější. U některých firem třeba je to v menší míře. Takže jak říkám, já jsem strašně rád, že jsem tady toho účast, že se to můžu zúčastnit, protože my jsme investoři, kteří se snaží být kreativní do určité míry v tom našem přístupu k zakladatelům, k trhu, k ekoinvestorům, to, jakým způsobem se prezentujeme. Na druhou stranu v investování a ve finančnictví není dobré být příliš kreativní. Snažíme se být naším fondem určitou alternativou právě k těm, já je nazývám, žraločím investorům, kteří třeba v investování do startupů jsou příliš kreativní a mnohdy si nastavují podmínky, které pro zakladatele startupisty prostě nejsou vhodné. A to je jeden z důvodů, proč jsme vlastně založili fond Nation One. Ty se asi narazil na takové zajímavé téma, jaké to je, když člověk se snaží být kreativní, ale zároveň má nějakého zákazníka a musí si mu přizpůsobit. Míšo, jak to máte vy u vás v Genstru? Vy se na 100% přizpůsobíte zákazníku a jeho potřebám, anebo tedy v tom kreativním procesu, kdy stresky radí těm pánům, tak se i snažíte dát trošičku ze sebe? To jsou asi dvě věci, o kterých se bavíme. Jedna věc je, jak budujeme ten produkt a tam samozřejmě hodně spoleháme na data, takže ne, že nám jeden zákazník něco řekne a my okamžitě měníme produkt, ale spíš sbíráme data, jestli je to ten správný směr, jaký mít. Máme fakt asi tři druhy feedbacku, jednak na ty položky, které tam dáváme, jednak na celý ten produkt a zároveň i ta stylistka s tím zákazníkem poměrně detailně mluví. Takže tohle je hodně dělané na datech. Ale co se týče samotného stylingu, tak samozřejmě ta první objednávka, ten první Genstr Box je dělaný hodně nad přání toho zákazníka, až samozřejmě získá ta stylistka nějakou důvěru, protože je to personifikovaná služba, je to opravdu ten human touch, tam jde u nás hodně cítit. Získá důvěru a zároveň získá i ty data, co ten člověk už si od Genstra vzal, co případně má doma, už máme klienty, co mají 15. 20. box. Tak samozřejmě tam ta kreativita už může být trošku větší a oni to i chtějí. Takže takhle. Super, děkuju. Teď poprosím Michala a Honzu, jak vy se perete s tím, že vy máte nějaký kreativní nápad, chcete se nějak kreativně vyjádřit, ale zároveň tam máte toho zákazníka, ať už to je nějaká společnost, která organizuje nějakou kulturní akci a tam má, předpokládám, nějakou vizi, nějaký svůj plán, na co to zaměřuje. Tak jak vy se perete s tím, jak se vy vyjádříte, ale abyste splnili i ty požadavky zákazníka? Tak my možná máme štěstí na to, že nás oslovují lidi, kteří už tu naši práci trošku znají, takže trošku ví, co od nás očekávat. Ale velmi často se nám stává, že přijde za námi klient a řekne například, chci videomapping, a i když bychom na tom například vydělali a dopadlo by to dobře, tak se snažíme tomu zákazníkovi na míru vymyslet něco, co si myslíme, že bude lepší než to, co si myslí on. Takže je to o nějakým, jako i možná přesvědčení toho zákazníka, že například to, co chce, není třeba to nejlepší a snažíme se mu jako porozumět a porozumět té akci. Takže musíme splnit samozřejmě nějaký přání zákazníka, aby byl spokojený,
ale práci známe a víme, jako co by na té dané akci mohlo fungovat, tak se snažíme tu naši myšlenku tam dostat. A měli jste někdy negativního zákazníka, negativní feedback od něj? My po každé akci, vlastně co uděláme, tak jsme si zatím řekli, tak jsme to zase nepodělali. A zatím máme to štěstí, že každá akce nám vyšla a máme z toho radost, že ty pozitivní reakce jako převažují. Nebo vlastně ještě se nám nestalo, jako že by nějaký klient měl nějakou negativní zpětnou vazbu. A jak říkal Michal, vlastně my se snažíme udělat jako na té akci maximum. A když nejsme jako přesvědčeni, že ten výsledek jako dopadne dobře, tak radši do toho nejdem, i když bychom za to vydělali nějaké peníze, ale víme, že by to nedopadlo dobře, takže radši řekneme, jako že odstupujeme, protože nejsme jako nemůžeme za to dát tu ruku do ohně. Michal, ještě chtěl něco dodat? Jako několik takových projektů už bylo, že nám to třeba nedávalo úplně smysl, tak jsme to raději odřekli, nechtěli jsme se třeba pod to podepsat. Protože jako ten výsledek je prostě naše vizitka, takže když s tím nejsme spokojeni my, tak s tím jako není spokojen třeba ani klient, ani veřejnost. Samozřejmě u akce, kterou děláte pro 50 tisíc lidí, tak vždycky se tam najde nějaký jako negativní názor, že někdo s tím není spokojen, ale to je jako taková už samozřejmost. No. Rozumím, a klobouk dolů před tím, že tady dokážete odmítnout ty zakázku, protože by to nesplňovalo ty vaše požadavky, to, s čím vy souzníte. Jaroslave, teď se zeptám, co vy tedy jako Nation One vyhledáváte v těch startupech, co bys možná teď doporučil kolegům, například kolegům, kteří organizují festival Prototyp, kde jsou umělci, ale propojí tam to umění s moderními technologiemi, tak jak oni se mají prezentovat, aby tebe uchvátili, abyste do nich jako Nation One investovali? Tak vždycky záleží, v jaké fázi se ten startup nebo firma nachází a kam směřuje, kam se chce dostat s tou investicí. Takže je potřeba se zamyslet vlastně nad tou budoucností, dát dohromady nějaký jednoduchý finanční plán na příštích 18 měsíců, z kterého by měla vypadnout v podstatě velikost té investice a na základě tohohle parametru a několika dalších začít hledat vhodného investora. Jo, tady padlo, byla diskuze ohledně vhodných zákazníků nebo nevhodných zákazníků. Stejně tak, jak jsem zmiňoval, tak na trhu jsou i nevhodní investoři, takže startupy určitě by se neměly bát investory odmítat nebo vyhýbat se těm nevhodným a udělat si opravdu ten domácí úkol a zaměřit se na ty investory, u kterých to dává největší smysl a kde je největší pravděpodobnost toho, že ta investice dopadne a že to bude dobře fungovat. Když budu mluvit za Nation One, tak naše strategie je investovat v takzvané fázi pre-seed a seed, to znamená, naše investice začíná na 50 tisících euro. Dokážeme investovat i ve fázi nápadu. V rámci akcelerátoru poskytujeme maximálně 200 tisíc euro. A v rámci seed fondu můžeme jít až na 1,5 milionu euro. Takže to rozpětí je poměrně široký. Oborově nás zajímá vlastně téměř cokoliv, kromě několika zakázaných oborů, jako jsou zbraně, gambling a tak dále. A to, co pro nás je to nejdůležitější, samozřejmě taky ten tým, tak jak investoři často říkají, tým je prostě ten motor toho startupu, který ten startup žene kupředu v časech dobrých i zlých a na to je strašně těžký rozpoznat vlastně, který tým bude úspěšný nebo ne. Samozřejmě potenciál, produkt a tak dále. Zmínil jsi, že máte zakázaná témata zbraně gaming, tak se chci zeptat gambling. Gambling nás naopak zajímá a teď jsme před uzavřením jedné investice gamingu. Výborně, to jsem chtěla přesně slyšet. Ale je to trošku gambling teda. Dobře. Ještě se zeptám Míši. Říkám to správně, že tedy vy máte tu aplikaci, nebo respektive online jste, kde se vyplní ten dotazník a na základě toho stylistka doporučí tedy nějaké to oblečení. Figurují tam moderní technologie typu umělá inteligence, anebo ne?
Budou. Je to na základě dat samozřejmě, protože my už jsme za 2,5 roku oblekli 2,5 tisíce klientů, 60% z nich se k nám vrací a nakupuje 3x, 4x do roka. Takže samozřejmě už teď probíhá nějaká výměna zkušeností mezi těma stylistkama, samozřejmě máme na to nějaké základní tooly, takže ano, určitě využíváme ty data umělou inteligencí, teď tímto passwordem bych to zatím nenazvala. Jo, dobře, takže když teďkonc to není umělá inteligence, která teďkonc frčí, dovolím si říct to slovo, tak vy už jste získali investice, tak můžu se zeptat, jak se tedy přesvědčila investory, aby investovali právě do vašeho startupu? Tak já si řeknu, že je to hodně náročný proces. Není to jako, že se jednou probudíte a řeknete, super, chci investory. A možná tady doplním ještě, co už tu bylo řečeno, opravdu je důležité, s kým vlastně vstupujete do toho. Skoro bych se nebala říct, že je to manželství, protože opravdu si do té firmy někoho pouštíte. A podařilo se nám přesvědčit asi to, co už tady bylo řečeno, myslím si, že týmem, tím produktem, potenciálně na tom trhu a určitě i tím, že je to nápad, který už i v zahraničí funguje a my už jsme měli vyzkoušeno, že ta poptávka tady potom je. Takže jsme dostali peníze na to, aby jsme samozřejmě rychleji vyrostli, což se nám, musím říct, i přes tu koronu zatím docela daří. Děkuji. Já už jsem dostala echo ze zákulisí, že už známe vítěze letošního Creative Business Cupu 2020, ale ještě si na to chvíličku počkáme, protože mám tady ještě jednu poslední otázku pro vás, pro všechny, která si myslím, že zde musí padnout. A mě by zajímalo, jak vaše podnikání, iniciativy, investování ovlivnila aktuální koronakrize. Tak jak už jsem řekla, nám to spíš, nechci říct, že pomohlo, protože musím říct, že březen, asi 15. března, když byla vyhlášena karanténa, tak 14 dní se opravdu nic nedělo. Myslím si, že asi souhlasíte všichni, že jste si fashion moc nekupovali. Na druhou stranu v dubnu to začalo poměrně hodně růst a bylo zajímavé sledovat i to, co ti klienti chtějí. Od požadavků na košile a polotrička začaly přicházet požadavky na tepláky a sportovní oblečení, takže my jsme se začali domluvat s novýma dodavatelama a takhle kreativně vlastně jsme se začali přizpůsobovat i té poptávce. Teďko uvidíme, co se stane, ale myslím si, že nebo pevně doufám, že zrovna tím, že jsme online, takže by nás to nemělo snad tak postihnout. Doufám, že se nerouhám teď. Tak my držíme pěsti. Michale, Honzo, jak byste to měli? No, nás to jako samozřejmě zasáhlo. My teda jsme pracovali na nějakých dlouhodobých projektech, které se budou odehrávat až v roce 2021, takže na těch pokračujeme dál. Ale samozřejmě ta naše práce je spojená s kulturou a s tím, že se někde setkával určitý počet lidí. Takže například v den, kdy jsme připravovali jednu akci v Brně, tak už se ta akce chystala a okamžitě to bylo zrušené. A od té doby vlastně po dobu třeba 3 měsíců jsme neměli vůbec žádnou akci. A my jsme teda přišli jakoby s jedním projektem v době koronakrize, co byl nějaký náš nezisková iniciativa a aktivita. A o tom možná může říct něco Honza. My jsme vlastně byli zavřeni doma v době karantény a jenom jsme se dívali na ty zprávy negativní z novin a z tisku. A vlastně říkali jsme si, čím můžeme přispět k zlepšení morálky jako ve společnosti. A napadl nás projekt Světlem proti viru, kdy jsme jezdili po Brně a Jihomoravském kraji a promítali jsme symbol srdce s červeným křížem na budovy, které vlastně buď byly zavřené kvůli pandemii, anebo se nějakým způsobem podíleli na boji proti viru. Třeba se tam dělali štíty, vyráběly se tam dezinfekce a podobně. A takhle jsme vlastně se zabavili během karantény. No a potom ještě bych zmínil festival Prototyp, který samozřejmě taky postihly ty opatření, které teďka probíhají. My jsme měli koncem října mít velký festival tady na výstavišti a samozřejmě jsme ho museli odložit na příští rok. Takže měla to být taková velká akce Brno Creative Days, která mě zahrnovala ještě vlastně Maker Fair a Game Access konferenci. Takže jsme to přesunuli o rok, ale chtěli bychom ještě na podzim dělat nějaké menší akce, přednášky, workshopy a trochu se i dostat do onlineu. Tak snad se vám to podaří aspoň v té menší míře. Jaroslave, co investování? Pozastavilo se?
My jsme se nezastavili, naopak my běžíme dál jako vysokým tempem. Překvapivě startupisti pravděpodobně měli více času tím, že byli zavřený doma a měli více času připravit fundraisingové prezentace, takže nám během covidu a po covidu těch investičních příležitostí jako celkem přibylo. V rámci našeho portfolia, které v současnosti činí 13 firem, tak máme štěstí, že velká většina těch firem jsou v oborech, které nejsou tolik zasaženy covidem, anebo naopak jsou v oborech, jako je třeba e-commerce nebo zdravotnictví, které covid v uvozovkách, nechci říkat, prospívá, ale spíš jsou, mají pozitivní, má to pozitivní efekt. To, co nám to zkomplikovalo nejvíc, tak jsou v podstatě komunikace a diskuze s našimi stávajícími investory. Málo kdo ví, že venture kapitalisti, než začnou investovat, tak musí ten kapitál posbírat. Takže my taky fundraisujeme neustále, chodíme za investory, komunikujeme s našimi stávající investory. A to se samozřejmě přes online dělá mnohem hůře. Super, tak i tak je to pozitivní zpráva, že se nepřestal investovat, protože se říká, že touto krizí se musíme proinvestovat. Takže dámy a pánové, tato panelová diskuze není u konce, doufám, že byla inspirativní a že jste si z toho něco odnesli. Takže děkuji Michaele Cloudové ze startupu Genster, Michalu Opeštěkovi a Honzovi Machátovi z uskupení Vizuálové a festivalu Prototyp a Jaroslavu Trojanovi z kapitálového fondu Nation One. Děkujeme. A nyní poprosím Lukáše, aby si opět převzal slovo. Já děkuji, že jsi mi to propůjčil. A mám snad pořád vyrezinfikované ruce, ale asi když tak poprosíme. Děkuju zpátky za mikrofon, děkuju za panelovou diskuzi, děkuju za tu židli, která za chvíli zmizí z pódia. Tak, přichází závěrečná část večera, vyhlašování vítězů, což je fáze, která se z pohledu moderátora dá jenom zkazit, nedá se na ní nic vylepšit, takže se na ní těším nejvíc. Ještě jsem, zatímco se chystáme, chtěl říct, že i nás herců se covid dotknul a můj kolega, s kterým jsem mluvil minulý týden, říkal, že to bylo milé, že se mu stabilizovaly příjmy v březnu a v dubnu, protože normálně některý týden něco vydělá a jiný týden ne a teď je stabilně na nule. Tak. A já teďka první, co vyhlásíme, je cena Miláčka publika, to znamená ta cena, na které jste hlasovali na eventy. My jsme koukali, kolik vás hlasovalo, spíš jste nehlasovali, než hlasovali, ale to je jedno, stejně vyhlásíme cenu. Takže já jsem zvu Karolínu Kramkovou z Czech Investu a budeme předávat dvojazyčný rozhovor na startupovém portálu czechstartups.org a propagaci na jejich sociálních sítích, kromě toho tuhle krásnou plaketu a drobnost od firmy Microsoft. Tak. Ano, já ti to rozbalím a ty to přečteš? Tak, vítězem ceny Miláček publika se stává... Citizen. Gratulujeme! Tak, ptám se, jestli je tady někdo ze Citizen, poznáte ho tak, že se nepotí. Možná, jestli je vzadu u svého stánku, tak do něj šťouchněte. A jestli ne, tak půjdeme dál, no, si to když tak přebere později. Tak to jsme začali velmi dobře. Skvěle. Tak. A samozřejmě každý se musí důkladně odfotit, takže to je přesně ta fáze, která se děje teď. Vy si přebíráte cenu. Ano, ano, nešaháte na sebe, to platí pro všechny. Usmíváte se do objektivu. A není to vidět, protože máte ručku. Je to prostě super večer. Tak. Díky. Tak a já tady rozhodně nezůstanu na pódiu sám, naopak. Jsem teďka pozvu, aby jsme předali třetí cenu Creative Business Cupu 2020 a zvu sem Tomáše Koláčného, zvu sem Filipa Řehoříka, Lucii Kaniokovou, zvu sem Víta Šaríka, zvu sem Jitku Hvězdovou, zvu sem znovu Karolínu Kramkovou a zvu sem pana Jana Jurigu.
tak pojďte sem. Vy všichni už máte to, co máte mít, to je skvělý. No postupně. Tak pojďte se takhle. Budeme se fotit tam? Dobře, ne, nebudeme. Tak, výborně. Plakety. Tak, ano, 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 skvěle. A... Super. Tak. A já dostanu obálku. A Tomáši, vy budete mít tu možnost to přečíst. Tak to nějak snad spolu všichni zvládneme. Takže já rozbaluju papír. A třetí místo Creative Business Cupu 2020 získává... Třetí místo získává Deep Time. Tak, gratulace pro Deep Time, já se odkládám a vy si běžte přebrat. Vždycky se usmějte tady do kamery. Ano, super, super, děláte to dobře. Děkuju. Tak, super. Ještě lepší, když tak, jestli chcete ty plakety mi předávat, já vám je budu držet. Jo, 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 já budu takhle tady stát a zase předávat dál. To je super. Výborně, tak to se budeme takhle, ano, ano, takhle se budeme posouvat dál. Deska se vám líbí, to vidím, že se necháváte. Díky, díky. Ještě pozor, ještě tam máme další. Tak, skvěle. Jo, no, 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 já to takhle tady přebírám, takže to všichni ošaháme a veškerá dezinfekce je v tahu. Tak. Zase, jo, skvěle. Všichni jsme předali? Děkuju, děkuju. Tak a vy neutíkejte daleko, protože většina z vás bude předávat i druhou cenu, takže... díky, že jste všichni poctivě odešli a zase se sem vrátíte. Teďka... Teď zvu, aby jsme předali druhou cenu z ČSOB pana Petra Tomáška. Díky, díky. A znovu jsem zvu pana Řehoříka, paní Kaniokou, pana Šárika, paní Hvězdovou, Karinu Krámkovou a pana Jurigu. Takže pojďme zase na pódium. Já myslím, děkuju za obálku. Tak pojďte nahoru, prosím, přátelé. I ostatní se svými příslušnými plaketami. Tak. A zase, pojďte se, tak jednou se mnou třeba fotka. A jednou beze mě. Ta, která se použije. Tak, a pane Tomášku, na vás přichází ta zásadní možnost přečíst, kdo získá druhé místo. Takže druhé místo Creative Business Cup 2020 získává... Oform 3D. Pálka. Díky. Ano, ano, já jdu zase předírat vouchery, já vám je pohlídám. Fakt vám je vrátím potom. Přísahám. Děkuju. Skvěle. Ano. Tak, teď se vám podaří se tamhle podívat do objektivu při přebírání. Paráda, paráda, paráda. Skvěle. A zase chválím, že jste... Díky! Že jste disciplinovaně odešli a zase se sem vrátíte. Protože na vyhlášení vítěze jsem zvu pana Řehoříka, zvu jsem Markétu Přenoslovou z Czech Investu, zvu jsem paní Kaniakovou, pana Šaríka, paní Hvězdovou, Karinu Krámkovou, pana Janu Rygu, paní Irenu Ošťádlovou z Impact Hubu, zvu jsem pana Jakuba Domitru z Bizemena a zvu jsem Markétu Mentlovou z Czech Investu. Tak se sem si přeberte své příslušné plakety a pojďte sem, vás chválím. Jste první. Tak. Jo, to ještě potřebuju, to je pravda.
Děkuju. A vychází to na vás dva, tak vás poprosím, abyste pak společně přečetli jméno vítěze. Jakože se na sebe podíváte a řeknete to na nás. Vítězem Creative Business Cupu 2020 se stává... Face Up! Teď si budeme přebírat plakety, my se můžeme ostatní těšit z radosti, pokud jsme to Honzovi přáli, anebo závidět, pokud jsme mu to nepřáli. Já doufám, že většina z vás mu to přála. Tak a opět neutíkejte nikam daleko, budeme se ještě všichni hromadně fotit, je to taková besídka. Tak. Díky. Skvěle. Ještě poprosím všechny dnešní prezentující, aby přišli taky ke scéně na závěrečnou fotografii. All the presenters, please come to the stage. That means you, Jason. No, yeah, but you won't have to speak again. It's just a picture. It's fine. Tak, pecka. Tak, poprosíme partnery, aby se šli zvětšinit s vítězem Creative Business Cupu. Honzo dopředu. Tak uděláme jednu jenom s Honzou, pak tam můžeme dát třeba první, druhý, třetí, pak tam můžeme jít všichni, pak můžeme jít na raut. Skvělé. Ano. Tak, poprosím i druhé a třetí místo, jestli se mohu připojit k naší fotografii, aby jsme si udělali fotku se stupní vítězů. Tak, přesně tak. Ano, jdete správně. Tak zkuste třeba, se to bude líbit. Ano. Všichni partneři, porotci, kdokoliv jste pro nás udělal něco hezkého, pojďte tam taky, přátelé. Výborně. Tak. Myslím, že teď v plné nahodě je vidět, kolik je tady prezentujících a partnerů a kolik je tady diváků. Tak a teď pojďme v posledním kole všichni startupisti, pojďte všichni z Czech Investu, jdu i já. Pojďme se vyfotit a pak máme volno. Omlouváme se divákům, ale my zrovna děláme žaluzie, tak musíte ještě chvíli počkat.
pojďme to udělat. To jo, tady. Pracujte kontakty. Super. Skvěle, pojďme si zatleskat, zvládli jsme, pocení. Přátelé, tím končí Creative Business Cup 2020. Já mám pro vás několik pozvánek. Ta první zcela očividná je samozřejmě k bufetu, krautu. Klidně si ten bufet můžete vzít ven, pokud se tam chcete spolu povídat bez roušky, je to příjemnější. Využijte zajímavého prostoru, ve kterém jsme. Tamhle za těmi dveřmi, tamhle za tou stěnou, tak tam jsou stánky jednotlivých startupistů, kteří prezentovali. Můžete za nimi dojít, podívat se na jejich produkty, povídat se s nimi, networkovat, to je to magické slovo. Tady za těmi dveřmi je laserová vypalovačka, asi z nedostatku lepších termínů, oni vám to někdo vysvětlí lépe. Můžete si tam vypálit korkový disk s třemi autentickými originálními designy. Pokud už korkový disk třeba máte, nebo jste si ho zvládnete opatřit velmi rychle, stavte se s tím korkovým diskem na recepci, tam, kde vás na začátku registrovali, a dostanete něco hezkého od industry, konkrétně členství. Tak to je taková malá pozvánka, která se vám samozřejmě mnohem víc vyplatí, pokud jste z Brna, ne z Prahy jako třeba já. A to je všechno. Byli jste skvělí, děkuju vám. Užijte si zbytek večera.